Okay. Rolling paper with a syncopated stranger. Crocodile Dundee shoes made of alligator. I'm a menace, need a dentist with a spit of straight dirt. Revert, cut the weight and drop the work. Rolling paper with a syncopated stranger. Crocodile Dundee shoes made of alligator. I'm a menace, need a dentist with a spit of straight dirt. Revert, drop the weight and cut the work. Straight smurf, feeling blue, been in a depressed state. Was moving all the way up and down the interstate. Menace to the crime state, champion of heavyweight. Feeling great, no complaints, lot of shit up on my plate. Three course meal, can't fit it in my stomach. 5,000 calories, I think I might vomit. I've been running and dipping, pack flipping and dispensing. Lyrical ignition, what I write in composition. Trimming and pimping and spitting the flow. Straight bad bitches at the shows, asking who I love the most. Like, bitch, I think you need some growth. Grow up, mature, into a higher being. Seeing is believing and believing is achieving. I've been dreaming of these nice things. Big checks, nice rings, big chains, nice blink. Throwing rollies on the team. This the drip drop squad, getting drippy in the city. To puddle you up a sheet cost $350. So quick with the maneuver like Cuba Gooding Jr. I'll be on the radio, back to back up in the future. Doc with the science, I'm already the McFlyers. I'm little in the rap game, but David B. Goliath, huh? Rolling paper with the syncopated stranger. Crocodile bunny shoes made of alligator. I'm a menace, need a dentist, wouldn't spit of straight dirt. Revert, cut the weight and drop the work. Rolling paper with the syncopated stranger. Crocodile dummy shoes made of alligator. I'm a menace, need a dentist, wouldn't spit of straight dirt. Revert, drop the weight and cut the work. Zdarec přátelé, já vás zdravím na pravidelném streamu Bitcoinového kanálu. Opět se tu po týdnu potkáváme v náš pravidelný čas neděle 20.00. Ano přátelé, narozeninový stream, respektive nejsou to moje narozeniny, jsou to narozeniny tohohle kanálu, takže dneska to budeme zapíjet tak trošku spolu. Nerad bych to nějak jako přeháněl samozřejmě, ale hele, dneska je toho k zapíjení asi víc, protože jednak teda 2 roky kanálu Bitcoin překročil tu pomyslnou hranici té tržní kapitalizace 1 bilionu amerických dolarů. Můj kanál má přes 40 tisíc odběratelů, aktuálně už 42. Teď jsem tady ještě viděl, že Jarda Chudáček psal, že jeden Bitcoin už stojí víc než jeden kilogram investičního zlata. Takže jako rozhodně jo, a navíc to vypadá na nový all time high, což bouchlo teďka těsně před tím streamem, že jo. Tam nějakou chvilku to tancovalo někde na 57,5 a teď jsme 58,200. Já bych chtěl rovnou říct, aby mě zase někdo nechytal nebo neobvinoval, že jsem to neřekl dopředu, mám prodej 4% na úrovni 59,5, něco takového. Já to mám v eurech, takže ono to jako všelijak tancuje, protože to prodávám na Coinbase Pro, takže se to musí nastavovat v eurech a tím pádem to nejsem jako úplně schopen říct jako přesně. A můžu vám to říct v těch eurech, podívám se, Coinbase Pro, tady je na té apce ten order vidět samozřejmě, vydržte. Aby by to náhodou bouchlo během toho streamu, rozumíte? 49 178 euro je ten kurz nastavený na ten prodej. OK, přátelé. Mimochodem, znělka, všimli jste si, dneska jak jsem vydal to video, to k narozeninám kanálu, tak tam fanoušek zavěsil, hele, moje oblíbená písnička a pustil jsem to a to byla ta moje znělka prostě s tím songem, za který možná dostanu mimochodem žlutý dolar, protože to není úplně jako family friendly ten text, takže jsem objevil takovouhle věc a úplně mi napadlo, že bych s tím typkem, s tím Slovákem, co dělá rap, myslím, že se říká BTC King, on rapuje vlastně o kryptoměnách, já jsem tady ukazoval nějaký jeho klip, že bych mohl dělat nějakou takovou spolupráci, že by mi jako narepoval ten můj song, že by to bylo, on je Slovák, by to bylo slovensky, což vůbec nevadí, mi mimochodem přijde jako slovenština jako super na rap, lepší než čeština, ne, to taky jako měkčí, no to je jedno, takže asi tak přátelé, děkuji tobě klukům z Discordu za naučení Lightning Network, díky Adame, ano, chtěl jsem říct mimochodem k té Lightning Network, pokud někdo třeba ještě nechce používat Lightning, tak tam se dá přímo na té mojí bráně i přepnout z Lightningu na klasický on-chain transakce, na klasický Bitcoin. A viděl jsem, že ten vývojář toho OneUpCoinu
mám pocit, že udělal nějaký změny a že tam přidal další kryptoměny, co se týče toho jak kdyby altcoinového donatu, a už to nepadá, si myslím, že se to už neodpojuje od té Coinbase, takže to by snad mohlo už fungovat taky jako líp. Viděl jsem, že tam jako dělal nějaký úpravy, takže třeba to bude lepší. Přátelé, pojďme to neprotahovat a pojďme si odbít tu nejzásadnější věc dneska, pojďme si na to připít. Dneska nemám pivko. Dneska mám, přátelé, prosecco, který mi poslal taky jeden fanoušek, který nechtěl být ani nějak jmenovaný nebo tak, ale já jsem říkal, že minimálně zmíním, že mám jednoho skvělého fanouška, Pepita, který ze Slovenska mi poslal obrovský balík různých italských dobrot. Byly tam i věci pro děti, což nám udělalo s manželkou strašnou radost, takže já ti, kamaráde, strašně moc děkuju. A dneska si dám teda prosecco, jestli vám to nebude vadit. Ještě vám k tomu něco řeknu, jo? Tak moment, teď bude ten průser, když to děláte live, že? A už se to pane dobře. No, to je přesně ono, ale dopadlo to docela dobře. To jsem neměl už nachystaný, ježiš, já jsem amatér. Tak víte co, já zas tak často jako nepiju prosecco nebo šáňu na streamem, tady mi spadl bitcoin. No a neumím to ani nalít, že jo, protože to se má nalít na jeden zátah, to se nemá nalívat na několikrát. Tak přátelé. Připijím na bitcoinový kanál, aby fungoval tak, jak funguje, řekněme, doteďka. A ještě bych chtěl připít, a to je, přátelé, úplně nejdůležitější, chtěl bych všem nám připít na zdraví, protože peníze nejsou všechno. Čau. Na vaše. Tak, co pijete vy, přátelé? Co pijete? Nebojte se, nebude to dneska jenom tady o mým vysedávání a pití šáně, respektive proseka. Mám samozřejmě nachystaný nějaký program nebo nějaký zprávy, o to nepřijdete. Už to jede. Vodu, mošt, šťávu, vínečko, kávu, pivko, birel, suchej únor, správně. No, co se týče toho připíjení na zdraví, tak jsem chtěl říct, že u nás doma je to teďka trošku jako aktuální s tím, máme nemocnou dceru a asi to právě nechci ani dneska přehánět, kdyby byl jako nějaký problém, tak nebo rozumíte, tak prostě, jak jsem říkal, peníze nejsou všechno. Slzí shitcoinerů. Odvárko, čau, zdravím tě. Mimochodem, dívejte se, jak stoupá to, co ten Odvárka pořád posílá, jo? Pořád posílá tu postupku, už je to jako $7. Odvárko, nechceš to upravit? Není to moc, abys mi za každý video posílal tolik. Už je to tak, že zpětně všechno, co jsi mi poslal, má vlastně tuhle tu hodnotu. Tak já ti moc děkuju. Tady to lítá dneska ty donaty. Děkuju. Stovka, díky za tvou osvětu a pěkné narozeniny bitcoinového kanálu. Pavel Matýsek, Martin poslal přes Lightning $10, děkuju. Petr Bayer, to jsem říkal asi, jo. Ono to nestíhá chodit, přátelé, tady vidím. Ford poslal, díky strašně moc všem. Díky, Martine, díky. Takže, já jsem chtěl ale říct na úvod nějaký věci ještě. Na zdraví jsme si připili. Chtěl jsem říct, dával jsem rozhovor, byl tady Tesláček, jsem to už zmiňoval někde, obsal jsem to na nějaký socky, že jo, dneska jsem to dával na kanál a na Facebooku jsem to dával. Tady někdo psal pod tím rozhovorem v komentáři, ten rozhovor je mimochodem u Tesláčka, ne u mě na kanálu, ale u Tesláčka. A je tam asi hodinku si povídáme, jako je to docela dost, je to takový spíš podcastový formát, ale někdo tam psal z našich společných fanoušků, že je to jeden z nejlepších takových začátečnických rozhovorů, co jsem jako já dal, protože já se to tam tomu Tesláčkovi snažím jako nějak vysvětlit a prostě někdo tam psal, že by se na to měli podívat další lidi, takže mrkněte, jestli to pro vás třeba, myslím, že je to spíš pro nováčky, jakože vy už víte, co je Bitcoin, jak to funguje, tak vám to asi nic extra novýho nepřinese, ale třeba někdo bude chtít slyšet si nějaký povídání moje, tak mu můžete poslat hodinový rozhovor, jak se to vlastně snažím nacpat do Tesláčka, když Tesláček tomu samozřejmě rozuměl i předtím, jo, ale snažil jsem se to spíš jako vysvětlit jeho fanouškům, takže tohle možná asi fakt jako můžu doporučit, že to není úplně otřesný ten rozhovor, taky jsem se tam jako zasekl samozřejmě na tom vysvětlování, ale myslím, že v celku dobrý. Přátelé, donatů hrozně moc děkuju. Alier, díky moc za skvělou práci, jsem s tebou od začátku a gratuluju, děkuju. Maverick, 1500 lidí, Mupi Livestream, 3000 lidí, protože jsou lidi chudí,
A kdyby je nový tričko, to jsem nepochopil, asi 15 lidí mupi live, jste 3000... Nerozumím tomu, ale OK. A kdyby je nový tričko, řeším to. Ještě, až bude, tak bude. Ještě zatím není. Víš, Combine stovku posílá, děkuju, Acmik, všechno nejlepší, tady toho je. Připím ti hostivarem, hodl. Ada letí, tež tak to the moon, ano, o Adě a o těch smartčenech si taky dneska něco řeknem. Díky, díky přátelé, díky. To dneska nebudu stíhat, děkuju. Mindbro posílá 20 korun. Děkuju. A tak já se nemůžu soustředit, přátelé, vůbec. Už dost, děkuju. Já chci na začátek zase upozornit. Na ty skemy, zase se to opakuje, někomu se to stalo, popisoval tu situaci v bitcoinových spekulantech, ne, v bitcoinové komunitě, update Trezoru, Vašku, děkuju, na Teslu, OK, jednou nějaká bude, teďka to bude zřejmě to Volvo, já vím, že to špatně rozdýcháváš, ale v mém případě zatím Tesla bohužel nedává úplně smysl, ale myslím si, že jednou si ji pořídím. A asi ne trojku a asi ne Y, ale uvidíme, co Tesla, s čím Tesla jako přijde ještě. Děkuju. Byli dolar, zkouším poprvé, díky za tvou práci, Ricky, 666 korun k narozeninám, děkuju. Sparta zdraví Prostějov, díky. K narozeninám, Sparta zdraví Prostějov. děkuju. Proč to neumíš číst ty superčety? Lambo já nechci, teď si někdo ptá, jestli si nekoupím Lambo, já Lambo skutečně nepotřebuju, to je dost nepraktický auto mimochodem. Drtič posílá, děkuju. Já potřebuju říct, přátelé, opět se vynořujou ty skemy, teď třeba s tím updatem toho Trezoru se stalo, že někdo chtěl updatovat ten Trezor, nebo Trezor to po něm vyloženě chtěl, tak on šel a nezadal tu adresu přímo do prohlížeče, ale dal to vyhledávat. A tam bohužel skáčou reklamy od Google, které jsou podvod, a viděl jsem, že Marek na to dost jako nadával, jako slaž, že oni se těch reklam dlouhodobě nemůžou zbavit a řeší to s Googlem několik v podstatě zřejmě let, aby ty reklamy odstranili, a bohužel to teda nepadá asi jako, Google se k tomu staví tak, že to vlastně jako neřeší. Takže prosím vás, když updateujete, tak běžte vždycky rovnou na trezor.io, žádný googlení, jo, ale hlavně, co je důležité říct, když po vás někdo chce ten seed, tak se vám musí roztočit maják. Ten potom týpkovi to vyloženě chtělo, napište první slovo seedu, druhý slovo seedu, a on to takhle napsal tím útočníkům do internetu. To je samozřejmě okamžitě v prdeli, jo? A ten attack vector je tím pádem udělaný prostě přes to sociální inženýrství. A jak Ledger, tak Trezor s tímhletím jako bojujou. Ledger teda poslední ten jejich fail, jak jim unikla ta databáze, tak ten útok na ty uživatele je o to jednodušší. Nepíšu do počítače seed, prosím vás. Nikdy, jo. No a když se obnovuje Trezor One, tak tam ten postup, tam se to zadává přes počítač, že? Ale ten Trezor se ptá po jednom slovu a jak kdyby přeskakuje náhodně. Je to tak? Já jsem vlastně nikdy neobnovoval Trezor One. Já jsem obnovoval jenom Téčko totiž. Jak je to u toho Trezoru One? On si řekne o konkrétní slovo a to já píšu přes to webový rozhraní, přátelé. Jo, přidejte si web Trezoru přímo do záložky. Jo, Trezor se ptá po jednom slovu a jde to na přeskáčku, jo? Takže tam se to přes ten počítač jako dělá, ale prostě, když někdo po vás chce sít, musí se vám roztočit okamžitě červený maják, jo? Jo, Ondra Novák nám vlastně vysvětloval, jak to funguje. A nebo Advanced Recovery se dá použít. OK. Přátelé, díky moc za donaty. Happy birthday ze Švajcu, Type One Talks, čau, zdravím tě. My jsme se viděli už několikrát teďka, že? Na Clubhouse, nebo slyšeli spíš. Vypadá to na další donatovou přestřelku. ta letní byla brutální. Domíček posílá stovku přes Lightning. Miky, všechno nejlepší, jo, jste super, děkuju, It's No Scam, jsi dobrý kanále, děkuju, Houska posílá stovku, Hans mi všechno nejlepší, díky, Naki, co má jeho videa, 300, Marek Kučera, Marian posílá stovku, díky přátelé, nestíhám číst, snad jsem přečetl všechno. Tak, dobrý, já vím, že s tím pořád prudím, ale jsou tady možná nějací nováčci, takže
Prosím vás, nepíšu nikdy seed a hlavně ne po jednom slově do nějakého webového formuláře, jo? S největší pravděpodobností jsou to útočníci. Ono to vypadá legit, není to legit. To vždycky bude vypadat legit. To není tak jako, že dobrý den, my jsme podvodníci, prosím dejte nám svoje slova. Ne, to vždycky vypadá, že to od Legion nebo od Trezoru. Pozor na to. Dobře, rozhovor s tesláčkem a to jsem upozornil, co jsem to ještě chtěl. Jo, další, udělal jsem chybu v tom svém videu o Segwitu. Ondra Novák mě tam opravil zcela správně, Ondra, za to děkuju. Když posíláte na jedničkovou adresu tu starou legacy, tak neplatíte větší poplatek, ale ten člověk, až bude odesílat z té jedničkové adresy, tak bude platit větší poplatky. Takže stále vlastně platí, jako vyhýbejte se těm adresám, protože jednou to někdo zaplatí. Takže používejte tu trojkovou nebo tu BC jedničku. Tam je těch technikálí, řekněme, daleko víc a Ondra Novák to vypsal pod to video, já jsem to tam připnul. Ale já jsem právě bojoval s tím, jak moc to video mám ořezat a kolik tam toho mám nechat, protože pochopení toho Segwitu je poměrně náročné. Někdo mi tam psal, hele, ty jsi to jako moc nevysvětlil, jak to přesně funguje, ale tam jsou ty hashový stromy, teď se to vynáší mimo ten hashový strom a už je to strašně komplikovaný a technický. Takže já doporučuji, pokud ten Segwit někoho skutečně takhle zajímá do hloubky, tak ten článek Honzův, co tam je zavěšený pod tím videem, nebo ta jeho přednáška v Paralelní polis, tam on to vysvětluje, jo. Ale pro nás, pro to základní pochopení, fakt bylo lepší to zjednodušit na max a udělat jenom to 6 a 7 minutový video, jo. Je to pro nás, kteří to chceme, řekněme, normálně používat, tak nemusíte úplně znát, kde je ten podpis hashový stromy, jo, je to fakt poměrně komplikovaný, takže já jsem to osekal, možná jsem to osekal moc, ale jak jsem říkal, můžete se podívat na tu Honzovu přednášku, případně ten článek, takže to je další věc. Napadla mě ještě jedna věc, ještě jsme stále v úvodu, ano přátelé, je to dlouhý úvod, ale určitě informačně extrémně zajímavý. Chtěl bych do e-shopu, chtěl bych vyrábět něco jako ticker machine, tak jak já tady mám tu mašinku, která ukazuje tu cenu Bitcoinu a další serepetičky, tak mně by se líbilo, to často lidi poptávají a chtěli by to, jenom nějakou takový ten ticker, který má jenom jako, je vlastně jako binární, má prostě jenom diody, které jsou buď zapnuty nebo vypnuty. Prostě takový ten ledkový ticker, který bude ukazovat cenu Bitcoinu. Kdyby to někdo uměl slušně vyrábět za slušnou cenu a já bych to mohl prodávat v e-shopu, tak by se potkali dvě super věci, protože si myslím, že by o to zájem byl. Jenom bych chtěl, aby to vypadalo nějak pěkně, jo. Ideálně, kdyby to bylo třeba jako v nerezovém, aby to vypadalo, jak kdyby to vyrobil Apple, jo. Takže buď jako nějaký nerez, broušený hliník, nebo kartáčovaný hliník, nebo nějaký dřevo, bambus. A vepředu prostě jenom stav Bitcoinu, nebo cena Bitcoinu a každou minutu se obnovuje cena, jo. A ideálně napojitelný na Wi-Fi, takže to doma dám prostě do zásuvky, nastavím tomu nějakou Wi-Fi, kam se to má připojit a aby si to bralo data z té Wi-Fi, aby to prostě aktualizovalo tu cenu. Takže jestli mezi váma někdo, kdo to umí vyrobit a umí to vyrobit tak, aby to bylo pěkný a chce to prodávat u mě v e-shopu, tak se můžeme domluvit spolu, protože si myslím, že by o to byl zájem. Poslední věc, než se posunem trošku dál. Přátelé, budu přeceňovat v e-shopu, směrem, kterým se vám to nebude líbit, ale já se od 1. března stávám bohužel plátcem DPH, takže tam přiskáčou nějaký DPHčka. Nebude to vyloženě plus 22%, nebo kolik je DPHčko, ani nevím, 21%. To nebude, protože se to nějak jako rozdělí v podstatě mezi vás a mě. Skvělé rady a přístup, kterým nám předáváš informace, díky kterým jsme daleko vzdělánější v oblasti krypto i ekonomie, 50 tisíc SAT. Děkuju Tomáši, děkuju moc. A viděl jsem tady ještě, že Měch poslal ještě 100 a ještě tam zapadla od Pepeho 500. Asi ta nevím, jestli se zobrazila nebo nezobrazila. A Nikol ještě posílá 500. Děkuju. A všechno nejlepší, tak trochu si nám před rokem a půl změnil život. Díky. Halverka Nikol, děkuju Nikol. Děkuju. Všechno nejlepší, tak trochu si nám před rokem a půl změnil život, díky, Halverka Nikol. Díky. Takže, v e-shopu budu přeceňovat, přiskočí tam DPHčko, nebo je to vyloženě, nějak to jak kdyby podělím mezi vás a mě, můžete využít ještě do konce února té příležitosti, že tam není DPHčko prostě, jenom, jako říkám, jo, protože pak ho tam prostě musím přihodit. Takže, to je snad všechno na ten úvod, přátelé, zvládl jsem to možná i rychleji, než jsem chtěl, než je mým dobrým zvykem, špatným zvykem.
A teď teda půjdeme konečně na nějaký ten content. Já se vám omlouvám, že to vždycky tak trvá. Děkuju, Davide. Děkuju, Davide. Organizace streamu. Ano, úvod máme snad za sebou. Na 20.30 tam mám Coin Espresso, nevím, co tam budu vůbec vykládat o, co se týče košarlatanské analýzy, protože kolik, 58 to je? Dobře, podíváme se na to, já vůbec nevím. A co se týče těch zpráv v Coin Espressu, vypadá to, že by se mohlo, nebo respektive je tam další ETF-ko ke schválení, takže já si pořád myslím, že letos bychom ho fakt mohli vidět. Otázka, jestli je to dobře nebo špatně. K narozeninám na nové auto Otory Jingle Gangstra, rodina na prvním místě. Děkuju, Boši, děkuju moc. A ještě vidím, že George posílá stovku, super práce, jen tak dál. Co takhle tričko máte na štosovanou statu? Taky jsem o něm uvažoval, možná zařadím, až nemám sklad nafukovací úplně. Děkuju. NFT mánie pokračuje, k tomu vám zase něco řeknu, protože NFTčka mě nedají spat, protože to pořád nechápu, ale dneska uvidíte, že to přichází fakt do naprosto iracionální fáze. Projdeme si nějaký ty takzvaný Ethereum killery, protože mám pocit, že to je nový narrativ, který nás bude doprovázet po, řekněme, zbytek, nebo myslím si, že to bude teďka téma, jo? NFTčka jednoznačně, i když ji moc nerozumím a ten hype kolem toho úplně nechápu, ale myslím si, že to teďka v tom bull marketu bude jedno z nejsilnějších témat. NFTčka a Ethereum Killers. Všechny ty projekty, které o sobě tvrdí nebo mají v sobě takový to, že jsou lepší než Bitcoin, jo. Nebo Bitcoin, Ethereum, jo. Ty máme menší poplatky, rychlejší transakce, takže to si projdeme, protože to si myslím, že bude teďka takovej zajímavý boj. Pak jsem chtěl říct něco o takzvaném bitcoinovém supercyklu, jestli něco takového uvidíme nebo neuvidíme, nebo co si o tom myslím. A pak jste si mohli všimnout, že jsem dal vlastně slajdou do popisku videa, takže kdyby mě nestačil content, tak to dokončíme nějakýma jako narozeninovýma otázkama a odpověďma, protože to stejně moc jako nedělám a možná se to na ty narozeniny trošku hodí, takže se můžete ptat na cokoliv, kryptoměny, začátečnické dotazy, klidně něco na mě, co se mi nebude líbit, tak na to prostě neodpovím samozřejmě, nebo kdyby tam byl nějaký klasický hejt, tak prostě ho přejdu, ale chtěl jsem, aby to mělo nějakou formu, abych to jenom nebral z chatu, protože to bývá takový všelijaký, takže prostě máte možnost to udělat přes to slajdo, lajkovat otázky, které vás zajímají, takže aby to mělo nějakou formu, tak je na to prostě spuštěný to slajdo. Takže nebudem to asi zdrovat, můžeme jít rovnou na šarlatánskou analýzu, tam nevím teda. No, takže aktuálně 58,155, all time high, co jsem si víc na narozeninový stream tady mohl přát. Hele, jediný co se tam vlastně jako teďka dá, s čím se tam dá spekulovat, vždycky je to, tak jak jsem říkal, nějaká konsolidace, výstřel. Ono v podstatě tohleto, co bylo tady v tomhletom stoupajícím wedži, je nějaká forma konsolidace a vlastně jako následuje ten výstřel, jo, jak jsem říkal vždycky, jako výstřel, konsolidace, tak ona svým způsobem, tohle to byla nějaká konsolidace, jako korekce, spíš taková jako pro nás celku, jako řekněme, nepříjemná, že objevovali se ti první medvědi, výstřel z toho, zase konsolidace, která ale šla směrem nahůl a v podstatě jsme teďka zřejmě v dalším výstřelu a jak to analyzovat blbě, ale to jsem už říkal v Coin Espressu, jediné, co se na to dá slušně použít, jsou ty Fibonacciho úrovně, ale tady to mám někde. Je to Black Magic, je to takový to, že spolíháte na to, že ten trh se chová nějak jako stádojíně, ono to dává smysl potom ještě s těma Elliotovýma vlnama, kterým jako já moc nerozumím upřímně, to musíte za klukama z Golden Pocketu. Každopádně, ta úroveň 1,68, to, že v podstatě ten zlatý řez nad tím, tak tam to skutečně mělo problém prorazit, takže možná to nějak funguje. A teď ta další úroveň jsem říkal, že až někde kolem 63, takže tam vesměs aspoň podle nějaké základní technické analýzy je cesta volná. Ono, jsem tady říkal mockrát,
ti tradeři čumí na stejné věci a teď nemají moc na co čumět, takže jediné, co jako většina z nich asi kouká, je řekněme ten FIB extension a budou všichni koukat na těch 63, takže já bych řekl, že někde předtím se to jako zase zasekne, podobně se to zaseklo někde u těch 42, tak to klidně může jít prostě teďka přes 60 a co budu dělat já mám jasnou strategii a na 59,5 budu prodávat 4%. A začínám si trošku i pohrávat s tím, že pokud by se to zase zřítilo, tak nevím, jestli zase budu nabírat zpátky, protože ten sentiment je teďka extrémně bullish a začínám z toho být jako trošku nervózní a přece jenom jsem si jako stanovil nějakou strategii. A rozumíte, my všichni jsou teďka hrozně bullish, Bitcoin na 100 000, všichni si změnili na Twitteru ty laserové oči, že jo, tam udělali, mimochodem já to zřejmě udělám zítra taky, jo, protože mi to přijde jako cool. A všichni vlastně slavijou to, že ten Bitcoin dosáhl toho milníku 1 bilion amerických dolarů, to tržní kapitalizace, a teď se jako vyhlíží těch 100 000 těma laserovýma očima, jakože máme ten laser focus, jestli jsem to pochopil správně, tu akci. OK, já jsem pro, rozhodně, a pořád si spíš myslím, že to uvidíme, že uvidíme 100 000, ale jako trošku přehřátý to je, to si pojďme říct, když Lindsay Lohan prostě ty vole sdílí něco o tronu na Twitteru, tak ano, musí se vám jako rozsvítit už nějaký jako brzdový světla, jako pozor, jo. Ještě o tom promluvíme trošku ke konci u toho supercyklu. Já si pořád myslím, že v tomhletom cyklu uvidíme Bitcoin dojít přes 100 000 a myslím si, že nějaký můj vlastně konzervativní target je 160-170 tisíc, protože někteří, řekněme, méně konzervativní investoři mají ty targety 250-300, tržní kapitalizace zlata 500 tisíc, jo? Nebo jdem rovnou na milion. I to je samozřejmě možný, akorát si to úplně nemyslím, já jsem fanoušek čtyřletých cyklů a myslím si, že v jisté fázi přijde trošku malý vystřízlivění, ale o tom si hodně řekneme, až se dostaneme na ten supercyklus. Takže ano, pumpamental samozřejmě máme a pumpujeme dál, ale pojďme si to nechat na ten supercyklus, já vám to tam ještě jako vysvětlím. Nupl. Že bychom se podívali na Nupl, já se podívám na Glassnode, co dělá momentálně Nupl. Bral bych to taky s rezervou, ale ten Nupl. Ono. Teď jsem se o tom bavil vlastně, jsme to řešili včera nebo předevčírem v kryptohospodě. U nás na Discordu doporučuji někdy zajít v sobotu večer, bývá to sranda. Za mě je to lepší, pro mě je to lepší pokec s tou komunitou než Clubhouse, protože na Clubhouse přichází lidi tak nějak zvenku a já se tam cítím trošku svázaný, že bych měl být jako, že jsem tam na tom jako na tom pódiu a měl bych jako dodržovat, není tam takový ten feeling z toho, že jsem nějak jako doma, jo. Když jsem na Discordu s tou svou komunitou v té kryptohospodě, tak se cítím víc doma, jo. Jsem možná víc prostej a tak, ale možná víc otevřenej. A řešili jsme tam právě to, že tyhle ty data, jako je třeba Nupl na Glassnode, před těma 4 rokama neexistovaly, jo. Moment, já se musím tady přihlásit, doufám, že to proleze správně. Ivan Ontech a já, spousta prostě jiných, řekněme, crypto influencerů, teď ukazuje prostě tyhle ty grafy, kde mimochodem ta zelená, nebo už se dostáváme v podstatě do té modré, pomaličku, do té euforie greedu. Zatím jsme tam ještě nevylezli. Tyhle data předtím neexistovaly a grafy a on-chain analýza. Jediná on-chain analýza, kterou já si pamatuju ze začátku, nebo konce roku 17 a začátku roku 18, byl vždycky Willy Wu, který dával nějaký on-chain metriky a analýzy. A to je tak všechno. A teď máme spoustu tady těch jako zajímavých grafů a můžeme na to upírat svou pozornost, akorát, že na to čumí zase všichni, že jo? Takže o to míň to funguje, když na stejný graf koukají všichni. Nebudou náhodou teďka všichni prodávat, když to leze už do modré. Není to náhodou tak, že spousta lidí se bude prostě připravovat na to, že nechtějí prostě přijít a chtějí se už hedžovat, tak něco prodají a zhodí ten trh. Nevím, spíš bych řekl, že zatím ne. Ono totiž do toho greedu to klidně může dojít několikrát. Podívejte se v těch minulých cyklech, kolikrát to v tom greedu bylo. Tady taky, tady už to bylo jenom jednou. Další analýza je, co tady říkal Combine, na co jsem teďka naznačil, že to vlastně nemusí tam dojít ani jednou a zřídí se to před tím. Takže jako, jenom chci jako
Nechci být medvěd, vůbec ne. Pořád si prostě myslím, že jsme, že tady jako tvrdý bull market, který nás dostane zřejmě a možná dřív, než si myslíme, na 100 tisíc. Asi jo, možná. Ale na druhou stranu, jako to, že se objeví třeba bratříček a říká, že si myslí, že se to může zřídit, tak jako ten jeho pohled je validní. To zase jako to, co on tam říká v některých těch videích. Neříkám, že souhlasím se vším, co říká. Ale to, co on třeba tam v jednom tom videu říkal, že Lindsay Lohan na Twitteru něco dává o tronu, to je fakt jako varovný signál, jo. A tak jenom, abyste jako věděli, proto je vlastně dobrý mít jako nějakou strategii. No, takže jsem si víceméně vyspojiloval všechno, co jsem chtěl říct u toho supercyklu. A ještě se k tomu vrátíme, protože tam ještě něco, co vám chci říct k tomu. Nupl zatím v zeleným, jo? Co to znamená? Vůbec nic. Chci se vrátit, co je to ten Nupl, se tady někdo ptá, mám na to video, když dáš hledat Coinespresso nebo bitcoinový kanál Nupl, indikátor Nupl, v tom dílu já to vysvětluju. Potřebuju se vrátit tady k tomu BlackRocku, já jsem říkal, že ten BlackRock CIO, že chtějí, že BlackRock jde do kryptoměny, nebo že si pohrává, nebo jak to tam, jak se překládá to dabbling, to se překládá jako, že začínají fušovat do kryptoměn. A já jsem řekl, že je to chief vlastně information officer a v těch investičních skupinách a firmách je to samozřejmě chief investment officer. Za to se omlouvám, někdo mi tam opravoval v komentářích, měl pravdu samozřejmě. Ano, u těch investičních společností to není CIO jako chief information officer, co je třeba Alex Pilař, nebo byl Alex Pilař v DHL, ale jsou to ti strategové, jsou to ti šéfové toho, kam se bude investovat. Tady vidím druhý Bašek, Ladislav posílá 500, děkuju Láďo. Jsem se potkal vlastně s otcem i se synem Baškovými v létě u nás na chaloupce, když tam přijeli s Teslou. Borci, děkuju vám moc za podporu. A děkuju, že jste se stavili za mnou tou Teslou, bylo to super svezení. Michal Maderič poslal 50 korun, nejlepší kanál na světě. Martin Mazur, Ivan poslal 51 korun, všechno nejlepší, Pumpamentals, Fundamentals, dokola v hlavě, to je jasný, to je teďka nejlepší song. Vašek Nekvapil, $7, všechno nejlepší, taky postupka, děkuju. Martin Hundák, 50 korun, Diron Stovka, Kicome, díky, jsem s tebou téměř rok a jsem za to moc rád, umíš vysvětlovat i pobavit, zároveň děláš kanál na velmi profesionální úrovni. Děkuji, moje srdce breakuje. Díky. Hodinkový kanál, milujeme Prim, 50 korun, děkuju. Chuďa z Péťa, Stovka, všenej, jsme s tebou rok a půl, díky za vše, já taky děkuju. Danis, 50 korun, zdravím z Prostějova do Prostějova, čau, tak já taky zdravím, ať se daří v další tvorbě, díky. Václav Ouda posílá 30 korun, Gaius Cecilius posílá 50 korun, ahoj mami, jestli se díváš, jo a všenej, kicome, děkuju. Honza, vše nejlepší k narozeninám bitcoinového kanálu, mnoho dalších let super tvorby, díky, to je litecoinovej, takže vypadá to, že brána funguje, litecoinová paráda. Číky přes lightning, všechno nej, ať to zvládnem k tomu killu a nepolevuj, pořád up to the moon, přesně tak, a Bošího jsem četl, díky moc přátelé, to si nezasloužím. Díky, takže ano, u investičních firm CIO není information officer, ale investment officer, ale pak tam ještě někdo psal, že jsem tam špatně uvedl, že ne, že chtějí kupovat, že BlackRock nechce kupovat bitcoinový futures, ale že chce mít vlastní futures, že žádal žádal z SEC o spuštění vlastních futures, a to si úplně nemyslím, nebo neumím přeložit, nebo tady píšou, že jejich některé fondy, které operují, jsou on the cusp, znamená, že jsou kdyby na hraně toho, nebo prostě, že chtějí kupovat bitcoinový futures. Chtějí skutečně spouštět svoje vlastní futures? Já si myslím, že ne. Já si myslím, že chtějí kupovat jenom ty futures. A je možné všechno. Přátelé. Jak to je? Chce mít BlackRock vlastní futures, nebo jenom nakupuje futures? Umíte to někdo přeložit líp než já? Podle mě fondy, který on operuje, were on the cusp, mají nákupy. No, to není tak důležitý. Každopádně BlackRock chce fušovat do kryptoměn. Pojďme dál. Co se týče toho ETF-ka, tak
teď si vlastně podal přihlášku na svoje vlastní ETF-ko, ten NIDIC. Připomínám, ten NIDIC jsem tady nedávno zmiňoval, to je vlastně velká investiční společnost, která nabízí Bitcoin institucím nebo nákupy pro ty institucionální hráče. Vypadá to, že je dost možný, že to nakupovali MicroStrategy, i když protože Michael Saylor měl toho šéfa, toho NIDICu na tom streamu a vypadá to, že oni právě využili ten NIDIC, který to potom nakupoval přes Coinbase, přes tu institucionální bránu Coinbase. Nevím přesně, jak to bylo. Každopádně, co je důležitý na tom? NIDIC je velký Bitcoin-only fond, který si teďka teda podal žádost nad SEC na svoje vlastní ETF-ko. Já jsem tady několikrát zmiňoval, že to ETF-ko už tam má podanou přihlášku Vanek a ta Valkyra, taky velký investiční společnosti, a nebo vlastně ty vstupní brány pro, to teoreticky to můžou být vstupní brány pro ty instituce, a je to teda tím pádem další, třetí velká firma, která o to žádá. SEC teďka vypadá, že bude víc nakloněný spuštění ETF-ka a tím pádem by to mohlo vypadat, že letos skutečně to ETF-ko uvidíme. Zase, řekl bych, je tam jeden varovný signál. Jinak ptáte se mě, co toto ETF-ko je. Je to takzvaný Exchange Traded Fund, takže je to fond, který se dá obchodovat na burzách a řekněme směnárnách, ale primárně se tím myslí jako burzy. Takže prostě vedle akcie Apple nebo Microsoftu máte prostě bitcoinový ETF-ko. Nemusíte chodit a kupovat si fyzický Bitcoin na Coinbase nebo kdekoliv jinde, na Simplecoinu, ale ty velké instituce chtějí kupovat ty ETF-ka, což je v podstatě jako cenej papír. Za mě to je spíš horší přístup, podle mě samozřejmě lepší držet jako fyzicky ty kryptoměny, že jo, nekupovat si prostě nějaký úpisy, ale je tam několik výhod pro ty instituce, které chtějí být prostě jako vystaveny tomu Bitcoinu a nechtějí si ho sami držet, koupí si ETF-ko a někdo někde to ten Bitcoin drží. Takhle se podobně kupují ETF-ka na zlato. Prostě si to koupíte na burze a žádný zlato vám domů nepřijde. Je to dobře nebo špatně, to nechám na posouzení každého z vás, ale je to prostě instrument, který se standardně v tom velkém světě těch velkých bohatých kluků používá. Výhoda tam je třeba ta, že ono to potom funguje jako cenný papír, takže se na to nevztahují některý. Vy můžete splnit ten časový zámek nebo ten časový test, že to ETF-ko budete držet 3 roky a pak vlastně nedaníte. Tak jak já jsem to udělal třeba u té Tesly. Já jsem Teslu akcí držel přes 3 roky a tím pádem jsem potom vlastně nemusíte platit žádný daně, protože tak je to jako nastavený. A u toho ETF-ka tím pádem budete svým způsobem moc držet Bitcoin, i když ho nebudete mít, ale vyhnete se zřejmě jako daňové povinnosti. Ale primárně je to samozřejmě záležitost pro ty velký kluky z toho velkého pískoviště. Já rozhodně doporučuji držet Bitcoin, protože je to první digitální věc, kterou si můžete držet sami. Spíš se snažím vysvětlit, co toto ETF-ko je. Je tam jeden varovný signál pro mě. Mluvil o něm teďka Kevin Svensson ve svém videu. Když všichni čekali na spuštění futures v Chicagu, na CME, tak to spustili, ty futures se spustili, myslím, 17. prosince 2017 a to byl market top. Tam prostě Bitcoin vytopoval a byl konec, jo. Došel někam na 19 000, 19,5 na některých burzách na 20, byly spuštěny futures a znamenalo to velký i třeba tlak, že to šlo jako daleko efektivněji shortovat, vyshortovali to, jo. A byl to konec bull marketu. A teď se spekuluje o tom, že teoreticky může ETF-ko být koncem tady toho bull marketu. Všichni se na to budou těšit, super. Teď ke konci roku se to schválí, Bitcoin už bude prostě za, nevím, 150 tisíc a teď tam bude nějaká brutální svíčka ještě, která to vyžene třeba na 200 nebo přes 200, co já vím. Takže se to vytopuje a spláchne se to tím, jo. Je to jedna z těch teorií, která vlastně není ničím podložená, krom toho, že se něco podobného stalo ohledně nebo okolo spuštění těch futures, tak k tomu došlo, k tomu vytopování. Může se něco takového teďka opakovat? Může, ale nemusí. Jenom to tady uvádím, dejte si na to pozor, může to být den, kdy prostě Bitcoin uvidí tu 10-15 tisícovou svíčku, o které jsem tady mluvil. Konec konců už se k tomu pomaličku blížíme. Nedávno jsme viděli svíčku, která měla asi 7 tisíc, takže ona ta 10 tisícová není tak daleko.
Jenom říkám, Kevin Svensson říkal, může to takhle dopadnout, jo? To bude ten hřebíček do rakve toho bull marketu, ETF-ko, třísk nahoru a třísk dolů a vyšortovat, jo? Takže může se to stát a nemusí. Jenom prostě to tady uvádím tak jako, abych jednou mohl odkázat na tohleto video a říct, hele, já jsem vám to říkal, pozor na ETF-ko. Ale dlouhodobě je to samozřejmě pro Bitcoin a jeho cenu jako dobrá zpráva a můžeme vést tu debatu, jestli je to dobře, protože vlastně vznikne nějaký papírový Bitcoin, někdo si bude moct kupovat na burze vlastně další jako formu jakýsiho derivátu. OK, něco takového vzniklo nad zlatem, ale pořád si můžete vybrat, co chcete skutečně držet. Chcete držet fyzický zlato? Můžete. Chcete držet fyzický Bitcoin doma na trezoru? Můžete. Jo? Cenu to zřejmě napumpuje. Jo? Takže co se týče pumpamentals, tak je to dobře. Co se týče fundamentals, tak asi to tak dobře není. No. To je pravda. Jenom jsem tady našel takovou zajímavost, že do Samsung Pay bude brzo podporovat Bitcoin. Ona nedávno vyšla zpráva, že i Apple Pay bude podporovat Bitcoin, ale je to tak na úrovni takového trošku hoaxu, protože tam jde jenom o to, že tyhle ty služby budou umět do sebe vložit tu kartu od BitPay. Jo? Vy si pořídíte kartu od BitPay, kde máte nahráty kryptoměny a platíte tím v obchodě, tím pádem to půjde vlastně i přes telefon, jo? Ať už Apple Pay nebo Samsung Pay, možná Google Pay, teďka nevím, jestli už to podporuje nebo ne. Já vím, že mě třeba přišla Binance karta, já mám doma tu Binance kartu, takže můžu teoreticky platit Bitcoinem přes terminály. Další párty na měsíci Dana a vládě. Děkuju Dano, děkuju. Za chvilku se dostanu zase k donatům, děkuju. Ano, jenom taková jako, že Apple ani Samsung se nebrání tomu, že na ty platformy jde dát ta karta, na které jsou ve výsledku kryptoměny, údajně s tím jako vlastně historicky měli problém. Moje Binance karta, pokud vím, přidat do Apple Pay nejde. Zatím. A jsem zvědavý, jestli tam někdy přibude, ale není to pro mě úplně, já jako nechodím s Binance kartou a neplatím tím jako, já jsem to jenom zkoušel, jestli to funguje, fungovalo to a dál jsem to jako odložil, protože já to v tuhle chvíli jako nepotřebuju jako chodit a utrácet z karty krypto. Já primárně utrácím fiat, protože se zbavuju horších peněz, takže tak. No. A tohle je zajímavý teda, jo, takže NFTčka. Hoši a děvčata. Jestli něčemu fakt nerozumím, tak jsou to NFTčka asi. Tady ta první zpráva, že i Christie's, vlastně ta známá aukční síň, už bude prodávat NFTčko Beeple. A teď nevím, jestli ten Beeple to je umělec, nebo to je, co to je? NFT, blablabla. Christie's Everyday is the first by Beeple. Jo, to bude, to je nějaký autor nebo umělec, jo, omlouvám se, že ho neznám, ale v moderním umění já se skutečně o tom nepohybuju. Takže Christie's chce prodávat NFTčka. Takže řekl bych, že iracionalita kryptoměnového trhu už skutečně jako dosahuje vrcholu, když i Christie's chce prodávat. Hele, když Christie's ví, že to někdo bude kupovat a oni si na to můžou udělat nějaký mediální hype, tak je logický, že toho prostě využijou. Takže kdo jsem já, abych to jako tady nějak zpochybňoval, třeba NFTčka jsou budoucnost, kterou já teda zatím nevidím, ale já vám vysvětlím, co mě na tom jako vadí, jo. Opět. Takže Christie's bude prodávat, nebo draží tenhle ten obraz konkrétní, s tím, že se líbí, že je jednoznačně prokazatelný, kdo je autor té práce, může se to prostě prodat a je tam jasný to vlastnictví, ano, tomu rozumím. A v okamžiku, kdy se tenhle ten autor prodá, tenhle ten obraz, který se jmenuje Everydays prvních 5000 dní, bude doručen tomu autorovi s tím unikátním NFT podpisem, který tam vlastně dá ten Beeple. Bude to, ta aukce proběhne 25. To ještě není, že? A vlastně je to první, artwork, nějaký jako umění, který Christie's prodává jako NFTčko. Jo, dobře, takže. To je tady tahle ta věc. Musím říct, že tentokrát to aspoň není jako hnusný. Dokonce se mi to líbí. Mně se to líbí, fakt se mi to líbí. A řeknu vám to takhle. To je zrovna jako věc zajímavá, kterou bych si jako doma pověsil na stěnu. Fakt, že jo, fakt se mi to líbí.
Já nerozumím moc tomu, proč bych to měl vlastnit jako NFT token na Ledgeru nebo na Trezoru. Já to nechápu. Pořád to nechápu. My jsme řešili několik jako zajímavých use caseů, bavil jsem se o tom i s Mirkem Hruškou vlastně v kryptohospodě a já si pořád myslím, že já tam nevidím ten use case. Podívejte, někdo mi tam psal, že jde o ten fetiš toho vlastnění, že chci to jako vlastnit. Tomu jako trochu rozumím, ale já si dokážu představit, že tenhle ten pocit já mám teda hlavně pro věci z fyzického světa, jo. Třeba tady to logo Neonovi. To je prostě taková machorovinka, nebo takové jako, teď se říká flex, to se mi hrozně líbí, to je takový flex, že jako vy víte, nebo všichni, co přijdou se dívat na tenhle ten content, ví, že já to tady jako fyzicky mám, že je to jako cool, ta věc je cool, to je zajímavý, prostě mám tady tyhle, typek si pořídil neon do studia, jo? Flex, aby mohl flexit. Ale představte si, že tam pověsím televizi, nebo jako monitor, a dám tam fotku toho neonu. Nebo nějaký umění. A budu flexit s tím, že jsem si koupil ten digitální artwork. Já to tam nevidím. Já tam ten fetiš toho vlastnění pro sebe jako nemám. Jo, nerozumím tomu. Muselo by to mít ten use case, jako třeba ve hře typu Fortnite hraju a mám nějaký drahý obleček, který vyšel jenom 10x. Pak tomu vcelku rozumím, protože a můžete si říct, ty vole, ale kicome, Bitcoin je to samý, to je jenom taky nějaký číslo v databázi. Jo, jenže to jsou peníze. Peníze jsou abstraktní konstrukt, jako neexistující věc, kterou jsme si my jako lidi vymysleli, aby jsme mezi sebou mohli komunikovat hodnotu. A může to být jenom čísílko v databázi, když to bude bezpečný a důvěryhodný. To je mimochodem vlastně celý popis jako Bitcoinu, že? Tam nepotřebuju, to je prostě číslo a vyhrává ten, kdo těch čísel má víc, jo? Nebo kdo těch čísílek prostě nazhromáždí, nebo vyhrává, rozumíte? Prostě bohatější v tom systému jsou ti, kteří prostě nazhromáždili víc satoši. Tam není žádný flex. A tam je, já s tím chci platit, mám nějaký zůstatek. Já pořád prostě nevidím v tom, že tohle to mi bude jako digitálně patřit. Tam někdo říkal, já jsem říkal, si můžu udělat print screen. A tam někdo říkal, proč bys dělal print screen, když můžu dát pravý uložit. Ano, to bylo jako obrazně řečeno, jo. Já si tohle to můžu uložit a každý den se nad tím budu kochat. A ano, to Christie's mi to zřejmě prodá ve vyšším rozlišení. Ale ten borec, když bude chtít, který si to koupil, tak to vezme a rozdistribuje to po internetu. To NFTčko ve výsledku podle mě nic moc jako neřeší. Proč to nemůže Christie's podat tak, že mi to prodá a bude to ležet jako u nich, jo? A já se na to budu chodit teda dívat. No protože je to blbost, že jo, prostě. A s tím NFTčkem za mě je to podobná blbost. Já to tam nevidím, přátelé. Nedávno to tady popisoval, teď to tady píše Kuba Hrycov. Já mám asi 1,5 terabajtu komiksu, ale srdcovky a vzácné knihy chcem mít fyzicky a v poličke. Jo, ten fetiš toho vlastnění je podle mě se vztahuje, neříkám, že jenom na fyzické věci, ale daleko víc na fyzické věci. Víte, Bitcoin, když někomu vysvětlíte, tak nebo vysvětlíte mu, jaký má problém současný finanční systém a vysvětlíte mu Bitcoin, tak je tam poměrně jako, není ten cvak úplně takhle rychle, ale pochopit se to dá a ten use case je jasný. A já, jestli jsem na něco fakt jako hodně bearish a myslím si, že to je fakt jako bublina, jako extrémní bublina, tak jsou to NFTčka. A jako zase dostanu, že je to hate. Není to hate. Je to prostě můj názor na ně, jo. A my jsme řešili s Mirkem zajímavý use casey a já si akorát prostě myslím, že na ty use casey jako nedojde, no. A já jsem si četl všechny komentáře o těch NFTčkách v tom jednom CoinExpressu, kde jsem to vydal a vlastně žádný mě nepřesvědčil mimochodem, jo. Beru ty vaše názory, já mám svůj, myslím si, že NFTčka jsou něco, co teďka potáhne dál ten bull market ještě do většího nesmyslu, bude se spekulovat na NFTčka, budou se prodávat NFTčka, myslím si, že budou se dařit i těm tokenům těch jednotlivých třeba těch tržišť typu jako OpenSea, Rarible, Axie Infinity, můžeme se na nějaký podívat, ale dlouhodobě, ne, za mě ne, i z toho důvodu, že NFTčka už tady byly z CryptoKitties 2017. A mimochodem víceméně to skoro jako zhodilo. Ethereum mělo hodně co dělat, aby to jako ustálo vlastně to obchodování s těma CryptoKitties. A
To bylo v roce 2017 nebo na začátku roku 18. Dobře, dejme tomu, že jsou to 3 roky, dejme tomu, že jsou to, ne, 21, to bylo až v roce 18, ty CryptoKitties víceméně. Dobře, jsou to 3 roky. Za ty 3 roky NFTčka neudělali žádný progres. Já žádný nevidím. Když se díváte, co se obchoduje a co se dělá s tím, tak jenom nějaký obrázek, který já si můžu koupit a prodat ho dál, spekulovat s ním. Tam není, za 3 roky tam nejsou use cases s NFTčkama. Takový to, že to může být jako vstupenka někam na festák, do divadla, nevidím to. A ono to ani není potřeba podle mě mimochodem. Jo. Mě tady pořád skáče Discord, já musím zabít. Kdo mě zase taguje, borci? Já vás zabiju. Dobře. Přečtu donaty, zase jsem jim chvilku se nevěnoval. Jaká je tvoje predikce ceny na Doge? Nebudu analyzovat Doge, promiňte, to prostě to vůbec nemá smysl. Jo, a to je Štěpán, už to chápu. Čau, Štěpáne. Jirka posílá $23, děkuju. Martin, Monolizu si můžeš vytisknout a pověsit doma na zeď, ale originál to není. Jaký má use case originál Monalízy? Monalízu nakreslil prostě genius Leonardo da Vinci a ty můžeš žít a podívat se na to a je... Není tam ten use case, ale taky to nejde skopírovat, chápeš to? To prostě... Ten digitální artwork já jednoduše jako reprodukuju. Ano, toho Da Vinciho taky umí jako lidi napodobit, ale skuteční znalci to poznají a řeknou, co je originál. A ta Mona Lisa si v sobě nese i tu genialitu toho autora a toho, proč se stal slavnej. A můžou tohleto přenést ty NFTčka? Asi jo, ale hoši, já se přesto nemůžu přenést, možná jsem boomer a když za 3 roky bude obrovský trh s NFTčkama, tak se tady omluvím a řeknu, byl jsem stařec, který tomu nerozuměl a omluvím se, nemám s tím problém. Já to tam pro ty digitální věci nevidím. Tím, že se to dá poměrně jako jednoduše replikovat, jo, ta věc, ta Mona Lisa nejde jednoduše úplně replikovat. I práce na tom falzifikátu bude náročná a navíc to někdo pozná. Takže za mě fakt NFTčka ne, ale berte to, to není hejt, to je prostě můj názor. Myslím si, že ta největší bublina, co momentálně jako na kryptoměnovém trhu je NFTčka. Přátelé, vypnu si tady topení. Jo, mi ještě manželka píše, jestli doma všecko dobrý, takže vypadá to, že všechno je dobrý. Se mi říkala, mě dneska píše. Já jsem se chtěl podívat, chtěl jsem vám ukázat ty juicy NFTs na nějaký ty projekty, které teoreticky můžou jako... Myslím si, že to bude jeden z těch, řekněme, narrativů pro ten bull market, hnusná barva, že? Sorry, jsem vám vypalil všem oči, sobě taky. Že tohle je něco, co teďka asi jako znovu pojede, protože to umřelo a vidíte, že teďka prostě se tam točí zajímavý peníze. No, není to zase tak moc, jako objem z obchodu 7 milionů, no to nikdy nevíte, to příští rok může být v miliardách, takhle začínalo DeFi. DeFi bylo napřed v milionech, pak se to posunulo do miliard, jo, takže bude s těma NFTčkama takovej trh, je to možný. CryptoPunks, ježiš, to jsou ti panáčci, že? No to, nechápu. CryptoPunks, Exi, Autoglyph Super Rare, CryptoKitties, mimochodem ten Rarible z toho úplně vypadl. On byl jednička a není tam teďka. Ale jako cenově se mu v celku daří, jo. Ty CryptoPunks, to jsem už ukazoval, to jsou tady ti panáčci. A to se dá v podstatě jenom sbírat a pak to jako máte a to je všechno. To nemá... Kde je ten use case? Já tomu nerozumím, přátelé. Ale ne, nechci se tady zaseknout na tom, že budu celý jako stream vykládat, že něčemu nerozumím. Jenom já si prostě myslím, že je to jako... Chápete to někdo? NFT je super protokol, který se jen nyní trochu nešťastně prezentuje. Současná implementace opravdu nic moc, ale uvidíme časem, jsem optimista, vše nejlepší. Mirku, děkuju, vím, že jsme o tom jako vlastně vedli debatu, úplně jako v pohodě. A já i vlastně to, co jsi tam říkal jako příklady, tak ty příklady byly dobrý. Ale proč nejsou teda, proč je nevidíme teďka, tomu nerozumím. Po třech letech se nezměnilo vůbec nic. Po třech letech tu máme nový přebalený CryptoKitties do něčeho jiného.
a prodávají se na rary, se prodávají prostě obrázky, které jsou úplně k ničemu. A Christie's teda vydraží první dílo, které je digitální, a ten use case taky nevidím. Jo, prostě tak jako, jaký má pro mě smysl mít ten pěkný obraz, který je pěkný? Jaký má smysl to mít doma, ty vole, na Ledgeru? Prostě, já jsem asi blbej, no, a nebudu se v tom už tady ráchat. Milan Kubek posílá 116 korun, nejsem tak bohatý, abych si mohl dovolit neinvestovat, díky, že jsi mě přivedl ke kryptu, děkuju za donate. Iluze posílá 600... bohatý, abych si mohl dovolit neinvestovat, díky, že jsi mě přivedl ke kryptu, nula. Je to, jsou, nula, to, je, to jsou dolary. Nula, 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 děkuju. BTC. Přátelé, děkuju, neblázněte. Iluze 666 korun, Mirka jsem četl, btcrolls.com posílá nějaký Atom, děkuju. Daniel Petr, 10 liber, ahoj, jaký máš názor na BNB, dostanu se k tomu dneska. Swisswine posílá, Irenka se vrátila na kozenky, ale z gute zunge burztag, jedeme Lightning Network, super, super. Sidloch posílá, sběratel koupil AK-47 case. Jsi nejlepší kikam, první celý rok s tebou a hned takováhle jízda. Hlavně děkuju. To zdravíčko zbytek si koupíme. Přesně tak, hlavně to zdravíčko zbytek si koupíme, souhlasím, Kubo. Děkuju za donate. A Robert Netolička posílá stovku, Pornhub bude přijímat kryptoměny, to je bullish. Ty už tam jsou nějakou dobu, na Pornhubu už jsou strašně dlouho. Už tam jsou, tam co tam je? A jak tam není Lightning, tak mě to nezajímá. Myslím, že Lightning tam není, že? Tam je Bitcoin a Litecoin, co tam ještě? Pan Klos, to jsem četl, omlouvám se přátelé, abych to, Sidloch, poslal 23 dolarů, děkuju, sběratel koupil AK-47 case hardened za 3,25 milionu korun v Counter-Strike. Jo, a taky mi to nejde úplně do hlavy, ale v tom Counter-Strike je to ten flex, že chodím mezi těma ostatníma hráčema a všichni dělají, ty vole, on má skin prostě za 3 mega, jo, tak aspoň takhle, jako je to, pořád je to na mě teda dost málo, ale odpověděl jsi tady vlastně jako trošku sám taky v tom, že na to nebylo potřeba NFTčko, že jo. Borec si to koupil stejně v rámci toho systému, toho Counter-Strike, nebo jo, prostě až skončí Counter-Strike, tak si to může vetknout za klobouk, protože to nikam nepřenese. A ty byste mohli říct, a na to právě jsou ty NFTčka. Ale zase je to jenom o tom, že ten další herní vývojář by musel implementovat podporu pro tohleto konkrétní NFTčko. To NFTčko samo o sobě je jenom číslo v databázi a je jenom na těch nových vývojářích, jestli mi umožní to tam přenést. Umožní mi tam přenést jako skiny z Counter-Strike. Proč by to dělali? Nebo... já jsem blbej, já tomu nerozumím. Štěpán, co jsem četl, Jirka poslal 0,1 Litecoinu, děkuju. Martin, Monolizu, to jsem četl, BTC Rolls. Ještě jednou přeji vše, Marek. Ještě jednou přeji vše nejlepší a nezapomeňte, že vysoké úroky nejsou všechno. Marek, nápad pochází z kurzu Juraje Bednára eticky vysvětla, připadá ti tento způsob braní zisku bull marketu smysluplný? A co jsi tam psal? Dana Brabcová, Kicom Life Changer, děkujeme za další, to jsem četl, Dana Vláďa. Ivan 120, děkujeme za kvalitní content. Ježíš, já to nestíhám, přátelé, všechno nejlepší, kicome. BTC, Ciborec 171 951 SAT. Očko posílá 100 dolarů. Děkuju. Hoši, já jsem se ztratil v těch donatech. A Šíza posílá dolar, děkuju. A, ano. Kree, Jaffa Kree. Přátelé, vydržte chviličku, já chci přečíst všechny, protože jsem určitě na někoho zapomněl a je mi to blbý, když už posíláte takový randály. Asi jsem tam přečetl všechno. Michal, Ladislav Bašek, to jsem četl. Jiří Ord, díky a jen tak dál. Měl bych nám i nadal, Marek posílal, mohlo být o zajímavý doplněk exit strategie. Jo. Zapláču, rozvíjene se do budoucna nedůvěra, to spadlo. Co kdybychom odprodali, že si Bitcoin nechal, ale zároveň ho... Jo!
To je ta strategie, co popisuje Juraj Bednár a já se na to podívám, já jsem si to četl jednou a nepochopil jsem to, jak on to tam myslel, protože on to jak kdyby koupí a zároveň to jako longuje nebo to shortuje, jak to tam je. Musím se na to podívat. Náměr dobrý, ale vím, co myslíš, tak se na to podívám. Takže teď jsem snad přečetl všechny. Jo, takže přečetl jsem snad všechny. Výborně, přátelé. Dneska je to náročný. Dám si tady... Proseko. Hele. Tak si dát aspoň tohle. Mi to nezvěd, teda pomůže to. Možná je to urban story, ale prý, když do toho Šáňa nebo Proseka dáte něco třeba jako vidličku, tak se tam prý kolem té vidličky zachytí nějaký obláček nějakých plynů a ono to potom jako nezvětrává. Ale možná je to fakt jenom urban legend, přátelé. Je to tak, nebo to tak není? Ano, půjdeme na Ethereum Killers, přátelé. Půjdeme. Jenom dojedu ještě. Takže, dobrý. NFTčka jsem probral. Ano. Ještě k NFTčkům, než se dostaneme na ty Ethereum Killers. Nioncat se podala za 300 Etherů. To je tady ten meme obrázek, nebo jak to mám popsat. Ten týpek teďka to vydal po 10 letech. On udělal ten obrázek už před 10 lety a potvrdil skutečně prodej. Dostal za to NFTčko 300 Etherů. A v tom NFTčku on tady píše, že je velice překvapený, jaký to má úspěch a že prostě pro něho to byla vlastně takový otevřený dveře do kryptoměn, že se tím pádem jako dozvěděl o kryptu. OK. Ale tady tomu nerozumím už vůbec, protože ta Nioncat je stará 10 let. Je to GIF, nebo obrázek, který si fakt může každý stáhnout k sobě, jo? Na co je mi NFTčko s tím, za který dám 300 Etherů? Já tomu tak nerozumím. Já si teďka tady tu kočičku stáhnu k sobě, dám si ji na plochu a budu hrozně spokojený, že ji mám. A bude mi hrozně líto, že vlastně nemám originál, který si někdo koupil za 300 Etherů. Strašně moc mě to bude mrzet. Já tomu fakt nerozumím. Ale pojďme pryč od těch NFTček, OK. Mimochodem, když už jsme u toho, tak ještě jeden článek, ale nebudu ho číst celý, že se prodal fejkovej Banksy, jo? To je takovej ten asi nejznámější současný moderní umělec a prodali se nějaký jeho díla jako NFTčka, který vlastně vypadaly, že jsou jeho, ale nebyly jeho, takže už tam přichází i zajímavá věc s tím, že tam budou vznikat podvody, jo. Jako, to je samozřejmě nový jako playfield pro podvody, to je jako jednoznačný. To nemyslím nějak zlé, ale to se prostě bude dít, že se budou prodávat nějaký fejkový NFTs. Ale já tam prostě žádnej velký use case teďka nevidím. OK, ještě poslední věc, že už vzniká i první trezor takovej s pojištěním, kde si můžete uložit vaše NFTčka a oni vám pojistí, že se ty NFTčka jako nestratí na nějakou cenu. Takže za mě tohle to už jako vrchol jako jakéhokoliv bizáru, kdy Insured Finance, což je samozřejmě taky nějaký jako ICOčko nebo projekt jako kryptoměnovej samozřejmě, bude mít svůj token, protože co ty vole nemá svůj vlastní token, budete si moct uložit svoje NFTčko k ním do trezoru, takže ani ho teda nebudete vlastnit sami, ale budete ho mít uložený někde a ono bude pojištěný. Nerozumím, já jsem prostě hloupej, já nerozumím tomu. Ale ano, přátelé, omlouvám se, to bylo k mýmu NFT rentu dneska všechno. Prosím, neberte to, sem tam se objevuje, proč tyhle ty věci hejtuju. Nehejtuju je, jenom jim nerozumím, tak o nich tady mluvím, pak si čtu komentáře, co mi k tomu píšete ostatní, ale prezentuju prostě nějaký svůj pohled na ty věci a myslím si, že taky ukazuju na nějaký jako slabiny, protože mám pocit, že spousta lidí to bere jako samozřejmě, jako NFTčka, to the moon, to je jasný, přitom spousta lidí si není ochotná moc jako odpovídat na ty otázky, co já tady říkám, jo, že... Zamyslel se skutečně někdo nad tím, že ty NFTčka nemají žádný use case momentálně, že si můžu koupit obrázek na Rarible nebo na Christie si koupím obrázek a co pak dál s ním. Jenom proto to tady zmiňuji. Zamyslete se nad tím, jestli vám to dává smysl. Mně to smysl nedává. Jiří Atanasov posílá 50 Kč. Ahoj, Kicome, děkuji za cenné rady. Evžen Kis posílá 200 Kč. Palantir Bull Run Tomorrow. Nevím, co je Palantir. Co je Palantír? No, Přemek Vavarušek posílá 50 korunů, ať se daří i nadále.
spolu přes další bear market až to the moon, no, na ten bear market to bude ještě veselý tady. Bitcoin Cash Pekon BTC, Bitcoin Cash Pekon, posílá dolar, joke směnit a hodl, přesně tak, směním určitě. Měch, jeden si nepřečetl, OK, co se dá dělat, už to nenajdu. 50, to je GTBVE, dneska nedáváš pivko, jinak všechno nejlepší ke druhým narozeninám. Nedávám, no, mám tady dneska, hele přátelé, totiž nedávám taky z jednoho důvodu. Mně došly, žádný nemám, ale říkal jsem si, hele super, mám to proseko od toho fanouška, na dnešek se to vcelku hodí, jo. Jo, Palantir je ta gula na komunikování v Pánovi prstenu, ale těž jsem to nepochopil, OK. Tak Palantir pro všechny. Já se vám něčemu přiznám. Já jsem neviděl Pána prstenů. Já znám takovou tu hlášku s jedním prstenem, co vládne všem, jasný. Ale já nejsem moc asi fantasy člověk, takže to bude hejt, že? Teďka. Ne, cože? Neviděl jsem Pána prstenů, nechte mě být, prostě jsem to neviděl. No, sorry. Já jsem si pustil první díl a tam jel nějaký malej týpek na vozejku asi čtvrt hodiny, pak došel za nějakým bělovlasým dědou a něco spolu řešili, mě to nebavilo, vypl jsem to. OK, já si to zapnu, dobře, já si to zapnu. Promiňte, já nejsem moc jako fantasy člověk. Jediný fantasy, co jsem dával, který tak jako na hraně fantasy, nebo jako asi to je fantasy, je Game of Thrones, to je jako jediný, jo. Omlouvám se, já se na to podívám, nedávejte unsub, prosím, já se podívám na Pána prstenu. Sidlok posílá 46 dolarů, děkuju. Dávala naději ze stropu, nám dávají realitu. NFT nemá smysl za ty ceny, jinak ano, 0,20 milionů loč. Děkuju Sidlochu. Bitcoin Cash překonal, aha už to chápu, Bitcoin Cash překonal BTC, Bitcoin Cash je budoucnost, OK, myslím, že ne, ale vím, že je to for. Dobře, podívám se na Pána prstenu, všem se omlouvám, podívám se na to. Dobrý, pojďme zase k věci. Takže NFTčka jsem pojetil, nemám tady přátelé napsaný NFT hate, jo, mám tady prostě pár zpráv k NFTčku. Všechno jsem vám řekl. Takže. Coinbase se brzo připojí ke všem těm službám a centralizovaným burzám, který nabízí stakeování Etherea 2. Pořád si myslím, že do jisté míry pro uživatele je to jednoduchý, jak jsem říkal, a uživatelé z velké části jako serou na decentralizaci. Já neříkám, že je to dobře, já říkám, taková je realita. A nabízí to dneska Binance, nabízí to Kraken. Je logický, že dřív nebo později musela přijít i Coinbase, takže Coinbase to nabídne. Vypadá to, že s hodnocením 7,5% ročně. No, pro decentralizaci to dobrá zpráva není, ale je to zajímavá zpráva, protože vidíte, jak to funguje. Jo? Že tam, kde funguje proof of stake, a říkal jsem to tady už předtím, že to tak bude, a taky se opakuje to, co se stalo s Delegated Proof of Stake, že lidi to prostě nechají směnárnám. A můžete do nich vrchem spodem jako valit, že se to nemá dělat, oni to stejně budou dělat, protože je to jednoduchý. A bohužel mám pocit, že na Ethereum neexistuje v současnosti jako nějaký pěkný, přehledný, jednoduchý řešení, jak to pro ty uživatele udělat. Jo? Oni si nebudou stavit vlastní úzel, ono je to taky poměrně jako náročný a vlastně svým způsobem jako nebezpečný z toho důvodu, že když to není online, tak ono vás to začne vlastně obírat o ty Ethery. Když vám to vypadne, tak on vás ten systém potrestá, takže stavět si úzel není jako pro každýho rozhodně. A takové věci jako Rocket Pool, nevím, jestli už fungujou, ale to je prostě za mě, tohle je obecně jako spíš designová vada toho, jo, jako u Bitcoinu nemáte žádnou velkou motivaci tohleto dělat, protože to, co nabízí... ...k druhým narozeninám 85958 SAT. Děkuju do očka. Je to očko, jakože to očko, nebo to je ocko, nebo... No to je, no, nevím, děkuju za 50 dolarů v Bitcoinu, což je samozřejmě ta nejlepší forma dolarů. No, tak je trošku oxymoron, ale rozumíte mi. Prostě přátelé,
je vám to jasný, všichni tady štusujeme saty, takže všem vám je to samozřejmě jasný. Děkuju za saty. A nemáte žádnou velkou motivaci, zvlášť po tom, co se stalo na MT Goxu, nechávat svoje bitcoiny na burzách, jo? A pokud to tam někam zamčete, tak ty procenta jsou poměrně malý a jako Bitcoin stačí držet na hardwareové peněžence, on se zhodnocuje sám proti fiatu. Potřebujeme skutečně jako u toho těch pár procent ne. Ale u toho Etheru prostě mám pocit, že jako spousta lidí to tam zamče, protože to bude jednoduchý. Takže jsem na to zvědavej, jak to Coinbase spustí. Obávám se toho, že spousta Etherů bude zamčená na centralizovaných burzách. Kraken, Binance, Coinbase, je to tak, to je... To není tak, že bych to jako chtěl, nebo to Ethereum nějak přál, vůbec ne, taková je realita. Ta realita se mimochodem vlastně ukazuje teďka i na tom BNBčku, nebo teď jak rostlo to BNBčko, jo? Binance, ten Binance Coin. Roste zájem, jednoznačně roste zájem o to používat ten Binance Chain, ty jejich projekty typu jako PancakeSwap a já nevím, co tam je ještě, jako já to nějak nesleduju, nepoužívám to. A my tam mají ještě nějaký ten Venus, to je myslím jejich, to, co tvoří jako nejvíc, to, co tvoří nejvíc těch objemů. Víceméně všichni víme a všichni to vědí, že je to centralizovaná věc, která ty uzly provozuje Binance a vidíte jednu věc, lidem je to jedno. Lidi tam jdou kvůli tomu, že tam svítí velký procenta na těch půlech a nedělal bych si iluze. Kvůli stejné věci prostě farmaří se dneska farmaří na Ethereu. Tam jsou ty půly, vy to tam dáte, farmaříte, riskujete, že se to pokazí, zatím to jako v celku drží samozřejmě. Ony ty průsery přijdou podobně až s tím bear marketem, kdy to pár lidí jako dost jako překvapí, ale si myslím já. Ale nehrajme si na to, že jako lidi tam jdou do nějaké decentralizace nebo že ty projekty nějak extrémně zajímají. Oni vyfarmí ten projekt, ten token, který ta farma nabízí a prodávají ho zpátky do Etheru, do Bitcoinu, do dolaru. To jsou takový malý stroječky na peníze, že? A fungují na základě nějaké přirozené lidské chamtivosti, které já jsem... To je přirozená věc, já to nemám nikomu za zlý, ale teď, když to funguje na Binance Chainu, tak vám spousta lidí přejde na Binance Smart Chain, protože je to tam bez poplatku. To, jak Ethereum teďka funguje, úplně odstavilo pár malých uživatelů. Oni nejsou ochotní samozřejmě platit ty obrovské poplatky. Nedíval jsem se dlouho, jaký jsou poplatky. A já jsem tady jednou zmiňoval, že tam jsou vysoké poplatky a borec mi psal, co tady lžu. Že tam poplatky, že si je může vyfarmit zpátky. Jo, ale to je taky argument, ty vole. No. Aktuálně Uniswap trade za $40, jo, za litr. Takže vám přijde sem malej investor, který si to chce vyzkoušet, chce dát do nějakého Ethereum, jako do nějakého ERC20 tokenu, do nějakého vyloženého shitcoinu, chce dát 2000, 3000, 5000 korun a dá 1000 korun na hlavní směnárně, která je vlastně propagovaná i tou Ethereum komunitou jako něco super. To stojí litr to tam směnit. Jo. To je v prdeli. A ten trh to vidí a ten trh se chová naprosto tržně a spousta těch lidí přechází prostě na Binance Chain a můžete jim stokrát vykládat, že je to centralizovaný. Jím je to jedno. Oni si jdou pro ty gainy. Jo. Jako, nalejme si čistého vína. Dělám já něco takového? Ne. Já se o to jako vůbec, mě to jde mimo mě. Zase, neměl bys jistoky, co mě radši vyzkoušet, když to kritizuješ? Asi jo, asi bych měl jít teďka na PancakeSwap a jako tradovat shitcoiny. Ale já nemám motivaci to udělat, jo. Hele, já když chci stradit nějaký shitcoin, tak většinou ten shitcoin je na Binance, tak to udělám na Binance a jdu pryč s tím, jo. Mimochodem, ale chci teda upozornit na jednu věc, když teďka převádíte z Binance Bitcoin, tak je tam úplně nesmyslně vysoký poplatek, 50 000 satoshi, takže převod Bitcoinu z Binance vás stojí 500. To se mi teda moc nelíbí, ale většinou, když prosíláte naopak pryč jako ty altcoiny typu jako kolik je tam na tu ADU. Jednu dobu tam byl docela vysoký, myslím, že tam bylo 5 ADA, teď tam dali 2 ADY, takže ty ostatní altcoiny jsou relativně v pohodě. Ale proč je tam teďka 500 za výběr Bitcoinu, tomu moc nerozumím. Jo. Na zdraví všech kozenek. Prostě jako dobrý.
Tarabis, lidi, neposílejte si z Binance žádné krypto přes BEP2 nebo BEP20, jo, aký co mě vše nejke druhým narozka. Děkuju, Tarabisi. Ano, prosím vás, když to po vás chce ten výběr, tak nevolte na Binance žádný ty BEP2, BEP20, nepoužívejte to, protože to z toho nedostanete. Ne, Binance to teďka tlačí kvůli tomu, že asi jako tím sleduje možná jako, že natáhne nějaký uživatele na ty svoje smart chainy. Nevím, je to jako divná, podivná praktika, spoustu lidí to jako mate. A teď je tam navíc jako vysoký poplatek na vysoký poplatky na ten převod toho Bitcoinu, jo, takže teďka to, jako na tradování shitcoinu si myslím, že je to pořád je to nejlepší shitcoin kasino, jo, jako za mě, ale tyhle ty věci mi tam taková vadí jako dost, jo, takže jenom abyste věděli. A já teďka už nic jako nekupuju, až to suju saty. Gratulace, dobře to děláš, 0,50 milionů lč. Děkuju, no karete, půl Litecoinu svýho času, kolik byl ten, asi svýho času dostal celý Litecoin od fanouška a tenkrát to bylo, to bylo dostal vyhypovaný během toho půlení a byl to asi $100, ale teďka je $100 půl Litecoinu. B. Wolfman poslal 50 korun, JP Morgan tvrdí, že reálná cena Bitcoinu je 25k, já začínám chápat socialisty, kteří chtějí znárodňovat banky, když oni jenom škodí lidem, jenom spekulují. Pedro sa posílá $5, merci, je moje děkuji, merci za to, že si, děkuju. Tarabi se sem četl, Vališák poslal $5 přes Lightning, všechno nejlepší a díky, že to děláš tak kvalitně, děkuju. Acheral, chci provést opravdu velký vklad přes Trezor Suite appku, ale bojím se, že jsou tam větší poplatky oproti burze. Nevíš, co mě, jak to tady je? Chci provést opravdu velký vklad přes Trezor Suite appku, ale bojím se, že jsou tam... Já nevím, co Trezor používá tam na tu směnu, je pokud myslíš to obchodování přímo v té appce, já jsem to nikdy nepoužil. Jo? Tam, jestli tam jsou větší poplatky, asi trošku jo... Nemám vyzkoušený, kecal bych, jo. Ledger má taky svůj systém vevnitř, taky jsem ho nepoužil, jo. Já mám vlastně zavedenou tu cestu. Hele, můžete si myslet, co chcete, třeba o Coinbase, ale Coinbase Pro vychází, teď jsme to jako různě počítali, třeba poplatkama pořád jako super, jo. To se snad vyplatí, kluci to měli spočítaný, že do nějakých snad 50 tisíc korun, když investujete, tak Coinbase Pro, co se týče jako poplatku, vychází pořád jako nejlíp, jo. Není problém s výběrama, výběr Bitcoinu je poměrně levný, myslím, že stojí kolik? 15 tisíc, no, tam je závislý asi na vytížení, teď si to neuvědomuju, ale rozhodně to není 50 tisíc satoshi, jo, takže nevím, já nakupuju přes Coinbase, můžete to mít za zlý, nebo se vám nemusí líbit, ale poslední dobou je to i celku stabilní, jako nemám pocit, že by to padalo tak, jak to padalo třeba v lednu, teď je to docela dobrý. Teďka spadla třeba Binance, jo, a pár lidem to ukázalo nulu na staví účtu na Binance a psali mi, hej, Kicome, co se děje, já jsem asi přišel o všechny peníze, měl jsem to na burze, ten si chvilku říkal, dobře vám tak, nemáte to mít na burze, nebo ne, dobře vám tak, že jsem věděl, že o to nepřišli, já jsem věděl, že to nějaký glitch, tak jsem všem odepsal v klidu, za chvilku to bude zpátky, je to jenom nějaký, jako, je to nějaká chyba Binance, ale kurva, nemějte ty peníze na těch burzách, sakra, aspoň vás to třeba trošku jako kleplo přes prsty. Acheral, chci provést opravdu... Ne, to jsem... Očko, četl jsem... To jsem taky četl. Fero jako BTC King. Čau, tu Fero jako BTC King. V úvodě si ma velmi potěšil, feed přijímám a tak a fakt to platí. OK, platí to. BTC Kingu, Fero. Já ti pošlu ten track, protože mimochodem, ti Jardové, co dělali ten track, tak tam nechali ten watermark z toho Audio Junglu, takže tam si taky to Audio Jungle. Já mám samozřejmě tu čistou koupenou, takže já ti pošlu, vlastně si nedokážu představit nikoho lepšího ve smyslu, kdo je schopen udělat text bitcoinovej, kryptoměnovej, ideálně samozřejmě jako spíš bitcoinovej. A mít takovou jako poměrně rychlou flow, protože jsem se díval na to tvoje druhý video, kde rapuješ a tam, jako, tam sázíš docela rychle. Já mám pár kamarádů tady, co se tomu jako věnujou, tak jako zhruba si myslím, že poznám, co je dobrý a co je špatný. A byl bych rád, no, kdyby jsme spolu třeba, kdyby jsi nahodil třeba nějaký text a mohli bychom to spolu třeba nějak zrevidovat a kdyby nakonec existovala jako znělka bitcoinového kanálu, kde by jako jel ten slovenský rap, tak by to bylo hustý. Samozřejmě opakuju, že ten topic by měl být jako bitcoin, ale to je ti jasný. Tak jo, to dáme spolu nějak. Já ti potom pošlu mi mail,
na můj e-mail na obchodní spolupráci a já ti pošlu ten track a něco vymyslíme, třeba. A když z toho nic nebude, tak z toho nic nebude, ale byl by to docela jako, byl by to flex. Maťo Hase. Gratulujem k výročí a těším se na další kvalitné videa, děkuju. To jsem četl, Pedrosa 5, merci moje, děkuji, to už jsem četl všechno. Tak jo, BTC Kingu, těším se na spolupráci. Kde jsem to zaskončil? Napiju asi. To jsou narozeniny. Hoši, zkontroluju. Jestli všecko dobrý. A dneska ta brána nepadá, že? Co se týče toho OneUp coinu. Už je to dobrý. Teď dám donation link. A přibyly tam vlastně další altcoiny. Tam AV, Balancer. Posílejte cokoliv, beru všecko. Bend tam je? Jo, tam je vlastně všechno, co je teďka Civic. Tam je všechno, co je na Coinbase. Filecoin je na Coinbase. Tyjo, Coinbase už má taky kde co, to začíná být taky dobrý shitcoin casino. Tady jsem skončil, jo. Takže ano, mimochodem, oni, to chci tady říct, jo. Dostaneme se ke všemu. Takže BNBčko, jasný. To je totiž jedna z věcí, co si teďka myslím, že tam jako mimochodem přichází teďka do toho kryptoměnového prostoru, že spousta lidí třeba nadává na to, jaký jsou tam poplatky na Ethereu a začíná tam ten boj o to, kdo začíná tam kroužit ti supové, tak jak jsem se o tom tady bavil s Alexem Pilařem, kteří budou chtít přetáhnout část té komunity jak uživatelů, tak vývojářů k sobě na ty smart chainy. A ten první úkaz je to BNBčko, který navíc, ten Binance chain, který navíc jako šlape, protože tím, že tam je centralizovaný vývoj, tak oni jako asi šlapou na to, aby to jako valilo taky. Takže tam budou ty aplikace vznikat poměrně rychle. A další takovej velký konkurent je samozřejmě Cardano. Tam je na spadnutí spuštění toho mainnetu, toho Goguenu. A tady jsem se dočetl, že by to teoreticky mohlo být už na konci února mainnetu. Hele, i kdyby to nebyl únor, byl to třeba březen nebo duben, je to v celku jedno, protože oni prej mají nachystaný poměrně rychlej port, jak naportovat ty aplikace, které jedou, jako ty DeFi aplikace, které jedou na Ethereum, jak je naportovat na Cardano. A pojďme si říct, že Cardano je taky jako technologicky úplně někde jinde, protože tam jsou rychlé transakce, to zvládá prostě daleko víc transakcí, je to poměrně hodně decentralizovaný. To, oni o sobě dokonce říkají, že jsou jako nejvíc decentralizovaný projekt. Může být. A zřejmě jako nalákají část lidí na to, aby to frčelo na Cardano, což mě těší, protože Cardano mám, že jo, a poletí samozřejmě tím pádem to the moon. Mimochodem, ptáte se mě často, jako kam třeba vidím Cardano jít, nevím kolik je dneska, myslím, že už překonalo ten bajnej dolar, dolar 12 aktuálně, no a nad dolar 40 tam přichází to samé, co jako bylo na Bitcoinu a Ethereum price discovery fáze, se vám to dotkne prostě toho, jakmile to proletí all time high, tak cesta je volná. A ptáte se mě často, kolik to bude stát, bude to stát 2 dolary, 5 dolarů, 10 dolarů, hele, všechno je možný, ale závisí to na Bitcoinu, do jisté míry samozřejmě. Pokud Bitcoin udrží svůj bull market a pořád to pojede, tak to Cardano poletí a poletí zřejmě rychleji. Takže uvidíme třeba tady v tom bull marketu jako Cardano za 3, 4, 5 dolarů. Myslím si, že ano, pokud Bitcoin porost... Vemte si, když Bitcoin půjde ještě na svůj z tohohle okamžiku na nějakej... Řekněme, že stojí 50 tisíc, mě se to nechce počítat. Když půjde krát 4, tak je na 200 tisíc dolarů. To se teoreticky může stát. A Cardano odsud tím pádem by bylo na 4 dolarech. Jenže altcoiny pumpujou prostě rychleji, obvykle. Nebo takhle to bylo v minulém cyklu. Takže kam až může jít? Jako těžko říct 7, 8 dolarů, 9, co já vím. Ale opakuju, závisí na Bitcoinu. Bitcoin je král. Jde první. On všem prostě musí jako prosekat tu cestu a pak ty altcoiny můžou machrovat a budou machrovat. A já na to taky spekuluju. Ale přátelé, vždycky si nám předřekněte, jestli máte samozřejmě dost bitcoinu. Já už nebudu zase pouštět. Ale hodl je důležitý.
Hodl Bitcoinu je základ, jo. Tím to všechno začíná. Je možné držet Polkadot a Chainlink na Trezoru One? Vidím ho v podporovaných, ale nevidím tu možnost přímo v peněžence, po případě koupit Ledger. Chainlink určitě jde, protože ten se posílá na Ethereovou adresu, to je ERC20 token, ten prostě pošleš na Ethereovou adresu. Ale Polkadot nevím, jestli jde na Trezoru One uložit. Tam bych řekl, že to bude zřejmě jenom na Ledgeru, no. Downet posílá 250 korun, čau kamaráde, děkuju moc. Downet je jeden z mých moderátorů na Discordu a pomohl mi rozjet ten můj Lightning uzel, protože já jsem takový ajťák. Jsem se vyhýbal takovým těm hardcore IT předmětům, jo? Takže tady v těchto věcech mi musí kluci pomáhat. Darius posílá 100, děkuju. Zbytek jsem asi četl. Ano, ano. Děkuju. Dobrý. Takže, ano, myslím si, že Ethereum teďka, nebo takhle, vidím pro ten nadcházející bull market, ve kterým zřejmě zůstáváme, já si pořád myslím, že budeme padat, vidím dvě velké narrativy. NFTčka, ať s nima teda vnitřně bojuju, ale zase jsem objektivní a myslím si, že retail na ně bude spekulovat a na projekty kolem NFTček. Gary V teďka tweetnul, jakože NFTčka jsou budoucnost. Ok, já tam tu budoucnost nevidím, ale zase vám nebudu tady lhat, ten hype tam zřejmě kolem nich bude. A druhý narrativ pro zbytek toho bull marketu nebo pro nějakou jeho část teďka v následujících měsících jsou ty alternativy k Ethereum. Protože oni všechny nám dospěli do fáze, kdy můžou vytáhnout ty růžky. Jo? Pokud teď budou smart kontrakty na Cardanu, a část lidí tam přejde a uvidíme nějaký DeFi na Cardanu, tak to bude velká věc. A myslím si, že v Ethereum komunitě kolem toho bude velký halo. Jo? Jakože, ale chci to tam napřed jako vidět rozjetý. Napřed tam samozřejmě musíme jako něco vidět. Jo? To Cardano, teď jsme to řešili taky s Tarabisem v kryptohospodě, on to nazval, to se mi hrozně líbilo, že Cardano má suchou síť. Všechny ty sítě typu jako Polkadot, Cosmos, to jsou vlastně suchý sítě. Co tím myslel, nebo co tím myslíme obecně. Ono se na nich nic moc neděje. Tam běhají nějaké jako tokeny tam a zpátky, ale nejsou na nich spuštěny vlastně žádné služby typu DeFi. Takže my chceme vidět to ostré nasazení pro ty služby. Ale pokud to přijde, no tak to bude zajímavý. A samozřejmě si to nasaje do sebe možná část nějakého market capu Cardana, Etherea. Ale zase, je potřeba si uvědomit, že ono to všechno bude stoupat, takže i Ethereum zřejmě poroste cena, to asi jo, jenom prostě část těch věcí se může jako přelívat do těch smart chainů, a proto na ně taky spekuluju, proto já vlastně od léta, Cardano držím snad 2 roky, já jsem kupoval hodně levně Cardano, něco jako, já jsem kupoval Cardano někde od 5 centů do 15 centů. Když to bylo úplně jako, už to bylo úplně, to bylo tak v prdeli, že jsem si říkal jako OK, tak teďka to je to tak levný, že si toho něco naberu a když z toho nic nebude, tak to odepíšu. U Cardana to byl docela dobrý tip a Polkadot v létě měl hype, ten hype víceméně pokračuje, takže to jsou dva projekty, které já z těch smart chainů mám, Polkadot a Cardano. A často se mě ptáte, má to teďka smysl ještě kupovat? Zase, všechno záleží na Bitcoinu. Pokud Bitcoin bude pokračovat, tak tyhle ty altcoiny jako půjdou. Jo, jak jsem říkal, Cardano, pokud půjde Bitcoin, tak uvidíme Cardano za 2, za 3, za 4, za 5 dolarů. Asi uvidíme. Záleží to na Bitcoinu. Jakmile skončí bull market pro Bitcoin, tak ještě možná tak měsíc pojede pro altcoiny a pak se zřítí ty altcoiny taky a bude to krvavý. To vám říkám. Jo? Takže pozor na to. Ale ptáte se mě jako, a toto nejsou žádné investiční rady, ale o Cardanu, o Polce, já jsem tady mluvil. O Cardanu mám video, který je snad rok starý. Jo, můžete se na ně podívat. O Polce nemám, ani ho dělat nebudu, ale můžete sledovat třeba Polkadoters na Facebooku, myslím, oni se Polce docela věnujou a i tomu rozumí, takže pokud vás zajímá, nebo Cardanians na Facebooku, to jsou taky dobrý kanály. Já zase nechci jako primárně všechno hejtit, jako myslím si o tom, že chci vidět, co z těch projektů bude a jestli tady zůstanou, to jo, ale nejsem žádný odborník na ně a nechce se mi to tady vlastně už ani moc jako extrémně jako pokrývat, ale jako uvidíte sami, co z toho bude v bear marketu, já bych byl opatrnej, jo. Takže to by byla ADA, která, Cardano, kde se těším na to spuštění toho Gounu, ať nám teda ukáže Cardano, co umí, a pokud tam budou DeFi služby, které budou konkurovat Ethereum, tak to bude poměrně jako zábavná podívaná, jak se
Z pohledu jako nás, bitcoinerů, nebo já se cítím už jako daleko víc jako teďka jako bitcoiner, tak bude vlastně strašně jako zábavný pozorovat ten clash všech těch smart chainů. Ne, my nemáme poplatky, my jsme rychlejší, my protáhneme 1000 transakcí, my jsme první, máme největší market cap. A my z toho bitcoinového obláčku můžeme tak sedět a můžeme dělat, tak se pobíte, kluci, tak jo. Tak co bude pumpovat, co bude první, z čeho naštosujeme víc satů? Já postupně odprodávám, taky se mi ptáte na ty strategie u těch altů. Postupně jsem napřed prodal asi 15% polky, teď to vypumpovalo znovu, zase jsem ukrojil 15% a ukrojil jsem nedávno i z Cardana, taky asi 10 nebo 12%, něco takového. Takže já z toho krájím, jo. Něco si vždycky nechám, protože co kdybych se mýlil, co kdyby ty projekty skutečně příštích letech ukázaly něco a já jsem to neviděl, ale jako přiznávám se, neberte to prosím jako hejt, primárně jsou to pro mě věci na štosování satů. Tyjo, dneska je to teda jízda, co se týče těch donatů. Děkuju moc, hned se k tomu zase dostanu. Kosmos, to je další jako z těch, ten já moc nezmiňuji, nemám ho. A moc té technologii vlastně nerozumím, asi se to možná nejlíp dá asi srovnat taky zase s Cardanem, s Polkadotem. Interoperabilita se tam řeší, že jo, a je to další, jako řekněme, jedno z těch mála úspěšných ICOček z roku 17, který teďka jako nějak dokončuje, nebo je blízko dokončení své vize, spustili nějakou svou fázi Stargate. Ať už to znamená cokoliv, Danieli Jacksone. Nevím, já se těmhle těm projektům moc nevěnuju, nevím moc, co to znamená. Prej to umožní propojit, nebo spolu kooperovat víc než 200 Tendermint based blockchainů, což nevím, co znamená. Ne, hele, takhle, Kosmos vůbec nemám načtený, nechci ho tady hejtovat, vůbec ne, nevím moc, o co v tom projektu jde, jenom si myslím, že to je zase další z těch projektů, který prostě má zálusk na tom, jako konkurovat Ethereum, jo. I když spousta těch projektů typu jako Polkadot nebo Kosmos se tváří jako ne, my chceme spolupracovat, tak je to spíš taková strategie na to, jak se tváří jako přátelsky, ale samozřejmě, že chcou natáhnout ty uživatelé a chcou natáhnout ty vývojáře. Takže ano, vidím tam pro další měsíce krásný souboj a rozebírání si toho, ale musí ukázat, že to funguje. Musí tam například být ty funkční aplikace. A ty funkční aplikace aktuálně máte na tom BNBčku, na tom, nebo na Binance Smart Chainu, Cardano, Cosmos, Polkadot a možná ještě Elrond, což tady často někdo zmiňuje, ale já moc nevím, jako, co to je. Jo, jako, to nemám načtený vůbec. To vůbec nevím, co je. Ale budu to pozorovat ze svého bitcoinového obláčku, tady ten souboj. Chtěl jsem říct souboj titánů, oni to z takový titánovi nejsou, že titán je samozřejmě jenom jeden. Ale nebudu prudit, nebudem to s tím maximalismem přehánět. Dokonce třeba Eric Voorhees, celku jako můj oblíbenec, velký zastánce altcoinu mimochodem, tak tady gratuluje Kosmosu k tomu ambicióznímu Stargate upgradeu, takže ona je to asi fakt jako velká událost. Akorát já to tak nevnímám, protože v těchto věcech nemám přehled a to přiznávám. Takže když Eric Voorhees říká, jakože gratuluje, tak to asi fakt jako něco znamená, takže uvidíme v následujících dnech, týdnech, co bude dělat cena Kosmosu. Na druhou stranu, přátelé, to se mě taky jako ptáte, co si teďka koupit a to, ono bude pumpovat skoro všechno, ten bull market skutečně vstupuje do své iracionální fáze, prodávají se NFTčka, fejkový NFTčka, Nioncat za 300 Etherů, takže skoro se teďka nemůžete splíst, já spíš bych opatrný, jako kdy z těch věcí vystupovat, ale já třeba bych si věci kupoval s tím, kde je aspoň nějaký jako fundament a to jsou podle mě ty smart chainy, kde bude teďka nějaký souboj o nějaký pomyslný prvenství nebo druhý místo nebo třetí místo, takže to je jedna z věcí, na která si myslím, že se pořád jako v tom probíhajícím bull marketu dá spekulovat. Chainlink pořád podle mě dobrá volba, protože to doručuje ty data těm DeFi projektům. A co já to ještě? A možná něco, pokud si chcete zaspekulovat na nějaký ty NFTčka, tak můžete vybírat něco z těch NFT, ale to nevím, jo, prostě to je takový, jestli OpenSea nebo Rarible, to je jako velká spekulace, ale se chci podívat, co tam mám ještě.
Ale jo, já mám ty smart chainy, Polkadot, Cardano, Chainlink. A potom asi nějakého velkého zástupce třeba z DeFi. Podle mě pořád nejlepší jako typ je Uniswap, protože to, i když to teďka stojí ranec, tak jako ty převody na Uniswapu, tak to je nejviditelnější projekt a pokud oni zařadí tu verzi 3, která bude používat nějakou tu druhou vrstvu, tak by to pořád jako mohl být jako dobrý tip. Ale prosím vás, to nejsou žádné investiční rady, toto jsou čistě moje názory a jsou to projekty, které mám zainvestovaný já, jo? Tak aby jsme měli jako čistý stůl. Přiznávám se, mám to jednodušší, protože většinu těch projektů mám koupený buď třeba půl roku nebo rok, dva roky. Cardano mám fakt dlouho, Polkadot jsem kupoval v létě, Chainlink jsem kupoval už někdy kolem toho, kdy na něho vyšlo video. Když se podíváte, kdy vyšlo video na Chainlink, to bylo někdy v květnu, v červnu. Takže ono se mi to teďka kecá, jo? Když ty věci jako stojí pětkrát tolik, tak OK, prostě tak to je. Šmucka je posílá 50 korun, Srnec posílá 12,21, že ak pošlem nějaké satoshi, tak se mi vrátí celý Bitcoin. Děkujeme za komunitu a osvětu. Ano, tak to u mě nefunguje, pozor na to, to je taky oblíbený scam. Já nic neposílám zpátky. Dá se na Trezoru poslat Bitcoin z jednoho účtu na druhý? Díky za všechno. Jo, jasně dá. Vygeneruješ si jednu adresu, pošleš, ale normálně s poplatkama samozřejmě, jo. Ten normální jako převod na, to je normální převod na blockchainu. I mezi těma účtama, pokud vím. Tak by to mělo být. Karpe posílá 200, buď zdrávky, co mi, jaký máš názor na kryptovládu, pěknou oslavu. No už jsme to tady řešili jednou a asi to jako nechci to nějak jako rozmazávat. Já prostě, on dělá nějaký obsah, já dělám taky nějaký obsah a teď prostě on navrhoval nějakou spolupráci nebo společný stream. Já chci jenom tady říct, že o takovou věc prostě nemám zájem. Už jsem to historicky tady vysvětloval a nechci dělat žádný jako YouTubeový dramata. Nechci dělat společný stream ani u sebe, ani u něho. Já bych tak jako, jak říkám, nechci z toho dělat žádný drama. Já bych Vláďovi doporučil, Vláďo, dělej svůj content, já budu dělat taky svůj content a tím je to jako vyřešený. Jan Stloukal, děkuji za ty dva roky, vůbec jsem nevěděl, co je Bitcoin, když si začínal a dneska mám zisk přes 500%, hlavně díky tobě, tak snad ještě minimálně dva roky. Tak to je super, Honzo, to jsem rád. Lenka Jágrová, tak jsem se nechala uhnat Swisswine, moje první platba přes Lightning Network, super. Dominik Roček, ta úvodní zelku si tady koupil nebo skládal sám, díky moc za hezký večer, zdravíme s ženou z Ústí nad Labem, pochází z okolí Prostějova. A tu znělku jsem si koupil, to je normálně jako koupitelný track na Audio Junglu a takorát teďka prostě domlouvám tu spolupráci, že by tam byl nějaký prostě ještě do toho jako nějaký slovenský rap, to by bylo cool. Cocor 955, všechno nejlepší, za měsíc jsem přiletěl všechny tvoje videa, už se mi o Bitcoinu s Kicomem snívá, ale těším se na další. Velká vďaka za co si za to, co si nejen pro mě urobil a velký respekt. Děkuju za donate. Jan Trnavský, všechno nejlepší kanále, děkuju za to, co jsme díky tomu naučil, pokračuj v tom, co děláš, děláš to nejlíp. By the way, omlouvám se za zpoždění dodávky pivečka ze slaného. Nic se neděje, v pohodě. To už na zbytek jsem odpovídal. Děkuju moc všem. Tankovna FM, 50 korun, ksem a airdrop symbol. Netuším, nesleduju, nevím. A šmucka je, jsem už asi četl, že... OK. Tududu. Takže, zpátky k našemu tématu. Já se jenom podívám, jestli nepíše žena, jestli doma všechno v pořádku. Všechno snad v pořádku. Jo, tady je vtipný, že Eric Voris říká jako těm lidem z Etherea. Nebuďte k Binance Chainu to, co jsou bitcoinoví maximalisti k Ethereu. A jakože tam vidíme nějaký, že jsou jako všichni naštvaní, že hej, všichni teďka používají Binance Chain, to je centralizovaný, bla, bla, bla. A Erik to nějak jako uklidňuje tady. A vám říkám, my teďka z toho bitcoinového obláčku budeme pozorovat tady ten clash, to bude sranda. Mimochodem něco podobného psal i Larry Čermák, že všichni víme, že Binance Chain dlouhodobě neohrozí Ethereum, ale absolutně ho strašně baví, jak se s Ethereum, jak Ethereum lidi teďka zní jak bitcoineři, kteří jako držkujou na Ethereum. Prostě se vyklidněte, nadechněte se a nechte ty incentivy se jako rozehrát. A ta Alery tady píše,
co se vlastně děje in retrospective was inevitable, jako z pohledu, ze zpětného pohledu tohle bylo nevyhnutelné. Retail chce gamblit na DeFi a velká majorita těch nově příchozích je v podstatě tou cenou vyřazená, protože je to prostě drahý. Protože je to drahý na Ethereum. A záleží jim na decentralizaci? Ne, nezáleží. Takže to se děje. A jako ti lidi z Ethereum teďka zní prostě, tak jak ti bitcoineři prostě na Ethereum. To bude prdel teďka, no, to je. Ale budou to ty dva hlavní, řekněme, narrativy. Ethereum Killers a NFTčka. Uvidíme, jestli mám pravdu. Třeba nemám pravdu. To je všechno, co jsem chtěl, co se týče jako nějakých zpráv a těch Ethereum Killers. Podíváme se ještě na ten Bitcoin Supercycle, ale podívám se, co píšete. Přijde Larry na stream? No měl by, ale uhnat toho člověka, teď jsem se o to pokoušel ještě v pátek, zase přes Facebook neodepsal mi. Já počítám s tím, že příští týden by tady měl být, jo, ale on bude dost busy. Takže já zítra směruji na něho další e-mail, aby jsme si udělali technickou zkoušku a doufám, že to dopadne. Jo, doufám, že jo. A já si myslím, že to je fakt jako hodně zaměstnaný člověk, no. Hele, než půjdeme na ten supercyklus, máme 9:30, to tak jako pěkně vychází všechno. Já se podívám na nějaký ty vaše dotazy na slajdu. Kicumet, Robert Kysela se ptá, samozřejmě nejvýlajkovanější otázka. Kicumet, tvůj šarlatánský odhad ceny Bitcoinu ke konci roku 2021. 150 tisíc, 300 tisíc, 500 tisíc, 50 tisíc. Ke konci roku, jo? Já vám to řeknu takhle. To má teďka takovej drive. Vidíme dneska skoro, teď to spadlo lehce, ale spadlo to z 58, z all time high. Vidíme all time high každý druhý den. Těch 100 tisíc tam může být brzo. A pak to může být podobný, jako to bylo mezi 10 a 20 tisícema v té zimě 2017, že to může jít rychle i mezi tady těma hodnotama. Já fakt nevím. Já si teďka neodhaduju, ten konec roku je totiž v této odpovědi zrádnej. Kdyby ses mě zeptal, jestli vidím brzo na stole jako 100 tisíc, tak ti řeknu, že asi jo. Tak ti řeknu dokonce, že si myslím, že by to mohlo být jako do léta těch 100 tisíc. A to si tam dávám ještě poměrně jako velkou rezervu. To může být totiž třeba jako v dubnu, v květnu. Jo? Ale tam po cestě bude podle mě ještě jedna korekce, která bude jako asi nepříjemná, bude zase dlouhá, lidi zase budou nasraní. Jo? Tam může trvat třeba měsíc, na tom se to vždycky zpomalí. Ale co potom, že? Já si tomu ještě dostanu, jak budu řešit ten supercyklus, jo? Ještě se tomu vrátím. Ke konci roku, ono to totiž ke konci roku, tak jak se ptáš, klidně může být zpátky na 50 tisících, že se to propadne, jo? Že to vyjede na nějaký hodnoty typu jako 250, to může být, fakt to může být, já to nevylučuju, to není žádná investiční rada, nevylučuju to, že uvidíme Bitcoin za 200 tisíc, za 250 třeba, může být. A pak se to zřítí a můžeme na konci roku vidět 50 tisíc za všichni a žádný donaty mi chodit nebudou. A děkuju za ně samozřejmě, děkuju. Pak je možná budu potřebovat víc v tom bear marketu. Pozveš někdy na stream Urzu? Samflv se ptá. Asi jo, já jsem... To je taková problém, pro mě je to taková složitá otázka, ten anarchokapitalismus a já se do toho vlastně nikdy nechci moc jako tady zbytečně namáčet. Říkám si, pojďme řešit jako Bitcoin a kryptoměny, ale pravda je, že jako s těma tématama typu Bitcoin se o to několikrát samozřejmě jako dotknete a jako asi říkám jako proč ne, jo. Pro spoustu lidí je Urza trošku jako kontroverzní postava a spousta lidí prostě nemá stejný pohled na věc jako on, ale já ho rozhodně jako respektuji, je to strašně chytrý člověk a asi se ho budu chtít zeptat na nějaké věci. Neřeknu vám, kdy to bude, ale byl bych asi rád, kdyby to jako jednou přijal, nebo kdyby jsme se na tom domluvili, jenom já se na to budu muset trošku taky jako připravit. Já se necítím být anarchokapitalistou, takhle vám to řeknu, ale myslím si, že budu schopen o tom jako nějak objektivně jako hovořit, jenom prostě není to primární zaměření tohohle kanálu, jo. Primární zaměření tohohle kanálu je Bitcoin. A ono se to jako nějak potkává, jasně, rozumím tomu, ale není to, ale jo, dřív nebo později asi jo.
Honza píše, ahoj, gratuluju, jsem tvůj asi 85. odběratel a tak v tom spolu jedem od začátku. Můj hint, prosím o novou sekci Glásnout pro Coinespresso nebo Stream, je tam nejinfo. Zařadím zase sem tam, ale ono, a zase, že by ty grafy byly tak super tam, jo, nevím. Dá se z toho hledat co zvyčíst, ale nepřeceňoval bych Glásnout. Ale on-chain data jsou skvělý, to, že se můžete podívat fakt jako, to i u jiných aktiv nejde, že jo, podívat se na to, jako co se vlastně děje na té síti. Tvoje máma se ptá, co když si nějaký stát nebo centrální banka natiskne tolik peněz na nákup bitcoinu, že skoupí například 15-18 milionů, co by to s bitcoinem udělalo? To je častá otázka, taková věc je samozřejmě nereálná, protože zaprvé oni si ten tisk peněz musí nějak obhájit, to není jen tak začnou tisknout peníze. No a když to začnou stahovat z toho trhu, tak jako bitcoinu poroste úplně extrémně cena, protože tam budete mít prostě nějaký jako true hodlery typu jako já nebo jiný, kteří prostě neprodají. A prodají něco a svezou se na tom, že to bude mít takovou krásnou fiatovou cenu, ale centrální banka nemůže udělat úplně takovou věc, že si natiskne peníze a začne kupovat bitcoin. Jako to si neobhájí před tím kongresem a takhle, to by vedlo ke kolapsu okamžitému jako toho dolaru, to v podstatě hyperinflace, jo. A že by z toho skupovali bitcoin, no něco by asi nakoupili, ale říkám vám, spousta lidí by jim to neprodala a poslali by cenu úplně do nesmyslu, jo, to vůbec jako. Stargate SG-1 je nejlepší seriál ever, říká Petroid. Souhlasíš nebo jo? Má větší cenu Bitcoin nebo kilo na Kadahu? Myslíš, že Samantha Carterová je Satoshi? Hello to Ard Orai. Za mě to asi není nejlepší seriál, měl jsem ho teda jako hodně rád, ale myslím si, že větší cenu má asi kilo na Kadahu než Bitcoin. Kilo na Kadahu? A nebo Kámor by se hnal na Kadri, to je ještě jinde, že jo? Proč jsou všechny dotazy, co tady čtu, tak hloupí? A zatím to byla sranda docela. Olga se ptá, jak se mají dětičky. Eda dobře, Karolínka posledních pár dnů je fakt jako nemocná a doufám, že bude v pohodě, no. Mám z toho teďka takový jako blbej pocit, že tady sedím, popím a ona jako včera měla 40, jo, takže... Snad už to bude dobrý, no. Snad už to bude dobrý. Ahoj, nezměnil se ti konečně tvůj názor na Kaori. Chápu, že se toho mohlo zdát nejdřív jako skem, ale teď ta kryptoměna dělá brikule až na Mars. Nezměnil jsem, tak to je... Proč? Nebo já ani nevím, jestli to myšlení vážně nebo ne, jo? Přátelé, za mě Kaori rozhodně nebrat. Nebrat. Co si myslíš o BlockFi, Crypto.com? Viděl jsem, že například youtuber Andrej Jík, Magic of Finance, má na BlockFi uložené své kryptoměny. Nabízeli mi spolupráci. Psali mi e-mail, ale... Odmítl, no já jsem nic neodepsal. Chápu, že někdo pro někoho může být lákavý nechat si jako úročit svoje kryptoměny, ale na tyhle ty burzy, služby bych vždycky dal třeba maximálně 10%, jo. Jestli se to tam zhodnotí, ten trh si to zase přebere, jo. Já myslím, že jsme se... Trošku jako poučili samozřejmě, bo já ne, ale spousta lidí se poučila z toho nedržet někde Bitcoin od té kauzy jako s Mt. Goxem, Mt. Goxem. Ale řekněme si upřímně, že od té doby uplynulo dost vody a Stázina se dostane Kubovi za ženu, ale tenkrát byla v podstatě jenom jedna burza, tam se obchodovalo 70% objemu a když se tohle to stalo, tak byla velká rána pro ten Bitcoin. Dneska si můžete vybírat a tyhle ty instituce všechny si konkurujou, takže ten trh je najednou daleko čistější. Takže to úplně neodsuzuju. Já sám to nepoužívám, nemám tam ani těch 10%. Pokud bych do něčeho takového šel, tak tam dám třeba 10% a budu se koukat, jak se to zhodnocuje. Ale potřebuju, aby se mi tak zhodnocoval o těch pár procent ten Bitcoin, když on se zhodnocuje sám v té fiatové ceně a dělá docela rakety. Jakože dělá rakety typu jako 6% denně, 10% denně. Mám takovou potřebu to nechávat na těchto službách? Nemám. Nemám to tam.
Ale úplně to neodsuzuju, protože si myslím, že v budoucnosti něco jako neobanky budou a spousta lidí je bude jako používat. Já si, protože třeba nezvládne manažovat svoje peníze, no to prostě, to neuhlídá, nebude schopný, nevím, jo, nevím, takže úplně to koho nezhazuju ze stolu. Jenom vám říkám, že já 99% krypta držím na hardwareové peněžence a něco mám někde jako po burze. Teď mám 4% svého bitcoinu na Coinbase, protože to chci zobchodovat, už se to blíží, že jo. Je tam chybí nějakých 15, tak to je ten okamžik, kdy to musím mít na burze, jo. Ale jinak se tomu v podstatě vyhýbám. Otázka čistě hypotetická. Zítra Satoshi Nakamoto odkryje světu svoji identitu. Jaký vliv by to mělo na Bitcoin, jak z hlediska celku, tak z hlediska ceny? Z hlediska ceny možná by se něco stalo, protože lidi by možná měli strach, že začne, a když proč by vybíral ty svoje Bitcoiny, to mohl udělat anonymně, že jo? Zítra Satoshi Nakamoto odkryje svoji identitu. Asi by přišel spíš dump, ale asi ne moc. Jakou to dneska hraje roli, ta jeho... Nevím, dobrá otázka, nemám odpověď jasnou, co by se stalo. Byla by to zpráva dne, určitě. S cenou Bitcoinu, jestli by to vyloženě něco udělalo? Co myslíte vy? Roty na Savátor, nechat ten BNB nebo ne, já už jsem prodával minulý týden, dneska se tluču trochu do hlavy, že jsem to zase mohl jako dávat postupně, já jsem měl něco hrozně málo, jak kdyby z referalu na Binance, to jsem střelil. Tak se mám se vrknout do věštecké koule. Ale s cenou Bitcoinu by to neudělalo nic zásadního, hlavně jako z pohledu jako nějakého dlouhodobého. No, takže to jsem viděl v kouli. Je to důležitý, není to moc důležitý, jako jestli známe Satoshiho identitu. Myslím si, že to není moc důležitý. Respektive je dobře, že ho neznáme. Tak, aby bylo jasno, je dobře, že ho neznáme. Bylo by to spíš horší pro Bitcoin, ale to už je v takové fázi, že i identita Satoshiho by byla v podstatě jedno. Možná by měl nějaký problémy s nějakýma úřadama, spíš ani to už asi velice ne. On už v podstatě, to už ten projekt je už mimo něho úplně. Až na to, že má teda naštosovanou docela dost satu. Ale já si pořád myslím, že neuvidíme se ty mince jako pohnout. No. To třeba je to naivní představa, ale myslím si, že jako nic. No. Jaký je tvůj názor na Stellar? Asi žádnej, nemám, nesleduju. Nevím. Budeš dětem spořit Bitcoinu? No už to dělám, že jo. Jako část těch tak jako jsou to primárně moje peníze, ale část asi podědí ty děti, no. A jestli jim přímo spořím, jakože bych si udělal nějaký konto, který by byl nadepsaný jejich jménama, to jsem neudělal zatím, i když mám tak jako v hlavě, že prostě jim chci tam jako, ale nemám to nějak jako nějak, řekněme, nastavený, jo. Mám, štosuju si sám, a pak třeba řeknu, že tohle to bude Edovo, tohle to bude Karolinky. Zas nemůžete ty děcka úplně zkazit, že jo, dát jim nějaký jako peníze. Oni když budou 20 let čekat, než jim to dám, tak to může mít docela svinskou hodnotu, jo. Takže budu po cestě upravovat, kolik dostanou. Tak jako za 20 let to může být úplně někde jinde. Otázka je, jestli Bitcoin bude existovat. Já si myslím, že jo. Tvá největší kritika na Bitcoin, co ti na něm vadí, spíše po technické stránce, ne že je cena moc malá, je na něm něco, co by ho mohlo položit. Moje největší kritika na Bitcoin, asi to škálování, to, že to protáhne těch 6-7 transakcí za sekundu je prostě málo, jo. Ale zároveň to je vlastně to, co jako řeší Lightning Network, i když my víme, že Lightning Network má nějaký, řekněme, bezpečnostní, řekněme, ústupky oproti té hlavní vrstvě. Jo. Uvidíme, jak do budoucna, hele, lidi se báli i Segwitu a Segwit funguje bez problému. Stejně tak jsou dneska nějaký, je kritika Lightningu z mnoha pohledů, budou se tam muset přidávat ty watchtowery, jestli to bude teda nakonec fungovat, jsou tam popsány nějaký attack vektory.
jak na to zaútočit. A v okamžiku, kdy se tam bude přenášet víc hodnoty, tak to může být jako problém. Já si myslím, že až jako čas ukáže, jestli Lightning je řešení toho škálovacího problému. Kdyby dneska Bitcoin uměl odbavit 10 000 nebo 100 000 transakcí, tak žádnou kritiku nemám vlastně. Bo. Tak je to připravený na to, aby to byly peníze. Teď to nejsou peníze, jakože není to prostředek směny. V tuhle chvíli na to není připravený. To je asi moje největší kritika. Je to skvělý udržitel hodnoty, nebo vnímá se to jako digitální zlato, tam je to hotový, tam není potřeba už nic vymýšlet. Proto je to tak skvělý, že jako udržitel se toho jako kdyby nemusíte bát. Protože technicky je to oskoušený tím časem a je to zatížený obrovskou silou. Elektrickou nebo elektrickou energií. To je prostě jako, to nejde obejít. To je úplně nádherný, že to funguje. A už ze začátku jsem si taky říkal, spotřeba energie, ne. Když si vyslechnete ty argumenty, co říkám v tom videu o té ekologii, tak my hlavně jako ta bitcoinová komunita se nesmíme nechat natlačit do toho, že si to furt budeme před někým obhajovat. Až se mě na to někdo příště zeptá, tak řeknu, promiňte, ale my jsme pořád tlačení do toho, že si tu spotřebu máme obhajovat. To je jeden z nejdůležitějších vynálezů lidstva. Nejdůležitější vynález dost možná 21. století a my furt musíme někomu vykládat, kolik to spotřebuje energie. Spotřebuje to energie, jo. Ale je to naprosto obhajitelný a oprávněný. A opakuju, že jsou jiné věci, které spotřebují daleko víc energie, jako třeba ty blbý vánoční světýlka, nebo blbý. Tak mám to hodnotit, tak jako na Vánoce se to rozsvítí a je to pěkný. Kdo jsem já, abych to hodnotil? A teď, rozumíte mi, jo? Takže až se mě na to někdo příště zeptá, tak já řeknu, ne, nechceme být v té pozici, že si to furt musíme obhajovat, tu spotřebu. Pro ten vynález je to důležitý. A navíc je tam spousta těch argumentů, které si potom dají rozvíct, co uvádím v té ekologii. Ale za mě kritika na Bitcoin je určitě jako škálovatelnost. 6 nebo 7 transakcí je prostě málo. A doufám, že to bude v pohodě vyřešeno Lightningem. Jak vidíte, tak Lightning tady funguje skvěle jako prostředek směny. A já doufám a budu usilovat o většího jako nasazení. Brzo bude video na Lightningové peněženky. Doufám, že ty další 4 roky, když to počítáme na ten cyklus, tak posunou zase ten Lightning dál. No. Takže tak. Když zapnu NiceHash, trpí ho komp hodně, no tak ta grafika pojede naplno, ale můžeš si stáhnout třeba MSI Afterburner a stáhnout výkon té grafiky. Nijak jako netrpí ta grafika, tak jako není dobrý unechávat na vysokých teplotách, to znamená snížit ti třeba trošku výkon, jo? To se dělá tou voltáží nebo vatý stáhneš. Není dobrý udržet ve vysokých teplotách, jo, chladit. Takže to mi vadí. Snad jsem odpověděl. Ale říkám, škálovatelnost, ale snad řešíme ji pomaličku. Čau, Kicome, jak si představuješ platby osobní bankovnictví a budoucnost klasických konvenčních současných bank za 10 let? Dřív jsem si myslel, že třeba za 10 už tady nebudou, to jsem si asi jako nemyslel. A budou mizet podle mě pobočky. Bude míň a míň poboček, všechno se přesune do toho onlineu, už to tak, ta korona tomu teďka nahrála, najednou není problém poslat doklady prostě vyfocený do banky a založit si účet celý online, takže přesun do onlineu z velké části, podle mě tady zůstanou, budou zůstávat v tom prostoru ještě nějakou dobu určitě, spousta věcí se bude automatizovat, spousta z nich bude muset přijmout a přijme kryptoměny, ale zůstanou tady jako prostředníci ještě nějakou dobu. Já jsem si dřív myslel, že se jich jako, nějak jako zbavíme, ale ne, ono. Řekněme, že doufám, že ten trh bude třeba jako čistější díky těm kryptoměnám a i za těch 10 let tam samozřejmě bude fiat, budou tam prostě normální měny, ale věřím tomu, že za těch 10 let už tam prostě budou ty měny vedle sebe. Tak jak to dneska máte na Revolutu? Dneska na Revolutu už vám, takhle bude vypadat moderní banka. Revolut je moderní banka. A všechny ty banky se budou muset přiblížit tomu Revolut modelu, si myslím. A vedle sebe tam budete mít dolar, euro, Bitcoin, Litecoin, uvidíme, co z toho dál jako přežije, jestli tam bude ten Litecoin, bude tam ten Bitcoin určitě, a budou tam i ty fiaty, to tam jako bude, toho se hned tak jako nezbavíme, a to ani, není to ani potřeba, jako, zase bychom rychle potřebovali nějakou revoluci, jako, a ty revoluce kolikrát nekončí úplně dobře, jo, takže já jsem spíš pro pomalou evoluci a vytlačování těch měn. Takže tak si myslím, že to bude vypadat.
Posílal si už peníze z Coinbase na bankový účet, nejsou s tím žádné problémy, za jakou dlouhou dobu to na ten bankový účet přijde? To je dobrá otázka, teď jsem to vlastně dělal poprvé a dělal jsem to přes ten Revolut. Ten Revolut je dobrý v tom, že on vám tam udělá takového mediátora, že Revolut nemá problém s Coinbase, mám to vyzkoušený. Přišla mi částka z Revolutu, z Coinbase na Revolut úplně v pohodě. Otázka je, když toho bude chodit třeba víc nebo větší částky, jestli nezačne řvat i ten Revolut, on taky splňuje nějaký ty regulace nebo AML. Ale některé české banky se sem tam ptají, oni poznají ty účty z Coinbase a ptají se, co to je původ peněz, bla bla bla. A já když to proženu takhle přes ten Coinbase, tak přes ten Revolut, tak se nikdo nic neptá. Přistane to na Revolutu, tam je to hned, tam je to ve vteřině, ale pozor, když to pak převádím k sobě do ČSOB, tak to ty vole trvalo třeba 5 dní z toho Revolutu. Ale to už není otázka Bitcoinu samozřejmě, to je otázka komunikace jako Revolutu a mojí banky. A to je teda strašný. To je tak, bylo to 5 jako dnů, ne pracovních, ale běžných dnů. Bylo to třeba jako, já jsem to udělal v pátek, přišlo to třeba jako ve středu, otřes. Nebo ne. V úterý jsem to poslal a přišlo to třeba v pátek. Něco takového, 4-5 dnů, no hrozný. Ale došlo to a nikdo se mě na nic zeptal. No, takže jako dobrý. Ne, že bych si chtěl něco s něčím někde schovávat, já to normálně jako zdaním. Ale, že nemusím bance dokládat žádný původ peněz a otravný nesmysly, jo. Často říkám, ty banky mají třeba problém s příjmem z kryptoměnové směnárny. No. Tomas CPU, 123 korun, že nejlepší ten rozkám kvalitní obsah a hlavně srovnaný. V hlavě srovnaný jen tak dál na další kroky a nezapomeň, počet odebírajících není vše. Souhlasím. Musím říct, že v poslední době moc už neřeším, kolik mám odběratelů. Jestli je to 40 nebo 50 tisíc. Je mi to skoro jedno. Nebo můj obsah se nemění podle toho, kolik mám odběratelů. Možná se mění tím, jako, jak se měním já, třeba svýma názorama, ale nemám pocit, že bych ho nějak přizpůsoboval více lidem. Jo, prostě. Jestli 30 tisíc nebo 40 tisíc, pro mě to v tuhle chvíli nehraje roli. Jestli se letos dostanu třeba na 100 tisíc odběratelů nebo příští rok, tak super, já to tady určitě oslavím a je to jako skvělý, ale dřív mi na tom třeba víc záleželo, dneska mi na tom tolik nezáleží. Možná je důležitější to, co mi kdysi tady říkal Jirka Král, když tady byl, že je daleko důležitější, kolik se reálně na ty videa dívá, protože sem tam máte velkýho youtubera, 600 tisíc odběratelů, ale mu se na to video podívá 15 tisíc lidí. A mně se dívá 15 tisíc lidí. Na Coinespresso jsem se teďka díval, na posledním Coinespresso je přes 20 tisíc zhlídnutí. Jo? Což znamená, že vlastně každý druhý člověk, kterýho tady mám, se fakt na ty videa dívá. A to je víc, to je prostě jako větší, to je vlastně silnější metrika, ten počet zhlídnutí. Jo? Takže tak. A jo, já jsem četl donaty, ty vole, já jsem mimo. Mike from Beskydy posílá 0,1 Litecoinu, děkuju. Erik Kříženovský 2 eura, Tomáš T 2 eura, Michal Urban 9 korun, Pavel Matýsek 10, Liber, děkuju. Leonidas posílá 100, všechno nejlepší k narozeninám, super content, skvělá práce, jen tak dále. Jinak z NFT můžeš třeba flexovat na své virtuální galerii v Decentralandu skrz VR a klidně toho vybírat vstupné, konec konců tvůj pozemek, tvoje pravidla. Ty virtuální světy uvidíme, ale aspoň by tam pro to NFTčko byl ten use case. Beru. Přece jenom je to zase, pohybujeme se někde, já tam mám NFTčko, dobrý. Dobrý, OK. Aspoň trochu. Pavel Polok, 50 korun. Prosím pustit live video tvého kolegy tvůrce z dopoledne, zaslouží, je to super. Nevím, co myslíš. Mého tvůrce z dopoledne. Je, myslíte, Kryptomatese, jak zachraňoval milion? To je pěkný, to se podívejte, že pomohl typkovi zachránit milion korun. BTC Rolls, milí kicomku, nezapomněl jsi na mě, btcrolls.com. Kámo, já nevím, co to, co jakože, jak jsem na tebe zapomněl, co je BTC? BTC to Rolls. Jo, to je přepočet na rohlíky, myslím. BTC tu. To je takový jako fanouš, se dívám, jestli to píšu správně. On se to z toho nedá skopírovat. Ano, přátelé, kdybyste chtěli, tak tady si můžete přepočítat Bitcoin na takový standardní zboží, jako jsou
pizza, rohlíky, Tesla a tak, no. Jaký fanouškovský projekt můžete mrknout. A vidí si roz. Sato, nakonec vyjde analýza od Dominika Stroukala Bitcoin na konci roku za 30 tisíc. Jo, je to možný. Je to možný. Je to možný. Ono, spousta lidí vidí konec toho cyklu někam na léto. Takže ono se to fakt může zřítit a můžeme být jako o Vánocích, tady budeme brečet, že to stojí 30, 40, 50 tisíc. Je to možný, je to možný. Nakonec Dominik, vždycky když vydá knížku, tak to krešne, takže pozor, pozor na to. Darma po 300, co říkáš na Layer, jinak tvůj kanál je top a děláš to opravdu lejlíp, gratulace. Nevím, co je Layer. Přiznám se, já jsem od jisté doby prostě altcoiny přestal sledovat, takže se omlouvám, ale netuším, co je Layer. Hot Traders Family posílají $3 přes Lightning, děkuju, všenej. Jan Trnavský to the moon a tady už jsem to zase četl. Michal Psota, 50 korun, čauky, co mě, díky za tvoje videa, moc mě to baví. Jakou apku používáš na Apple Watch na sledování cenu Bitcoinu? Používám Crypto Pro, to je apka od slovenského vývojáře, která je do iPhoneu, myslím, jenom. A na iPad i na macOS to, macOS to funguje taky a má vlastně i widgety, nebo jak se tomu říká, complications pro Apple Watch. Jenom teda se tak jako divně aktualizujou. Teď tam třeba vidím, že to stojí 57,800, je to pravda? Jo. Sem tam je to jako neaktuální, že musím ručně si to zaktualizovat. Je to takový, vždycky se musím pro jistotu podívat, kolik to jako reálně je. Doliju si ještě toho, té dobroty. Doma je klid, takže říkám, že se tady úplně musím jako vylít, ale prostě ještě decku si můžu dát toho proseka, ne? Co myslíte? Můžu? Zasloužím si to za svou tvrdou práci. Na zdraví všech kozenek. To je dobrý. A to nejsou žádný vinař teda. Vidí si roz... děkuji a super tvorba. Děkuju. Michal Psota... Co jsem říkal? OK. To je snad všechno. Dostaneme se k tomu megacyklu někdy. OK. A to stihneme, že jo? Super cyklus. Teorie Dana Helda, že Bitcoin stoupil do supercyklu a už nebudou žádný velký, řekněme, propady, nebudou žádný bear markety, jako nějaký výrazný, a jdeme teda rovnou jako někam hodně vysoko. Jo? Nebudu číst celý ten článek, vyznačil jsem si jenom tady pár zajímavých věcí, on tady ukazuje ten logaritmický vývoj, že v podstatě, ono pravda je, že on to vlastně jako v bear marketu nebylo nikdy, je to jeden velký bull market, OK. Nicméně, tento cyklus je jiný. Hele, to když slyším, tak se mi taky už vždycky rozjíždí majáček, jo? Že tentokrát je to jiný. OK, máme nějaký to makro pozadí. Co se stalo? Primárně COVID, který rozjel tištění peněz po celém světě, to souhlasím, ale bez toho by se toto možná taky nedostalo do těch výšin typu, nějak se to muselo dostat mezi... nevím, 10-20 tisíc v tom minulém cyklu a teď se dostáváme už někam na úrovni, jako kdy to za velkou bude stát 60-80, takže rozumím tomu makro backdropu. Dobrá, co tam máme dál? Instituce jsou tady. OK, ale to jsme tak nějak očekávali. Věděli jsme, že zase na ty vyšší úrovně někam do té první stovky nebo i nad tu první stovku $1000 nás samozřejmě musí posunout jako větší množství peněz, který je vlastně několikanásobně větší, než je tam schopen donést ten retail. A ten retail tam ještě půjde samozřejmě, půjde tam ve větších násobcích, ale na to jsme taky čekali. Fidelity, JP Morgan, Deutsche Bank, Citibank, blablabla, Guggenheim, jasně, Ray Dalio. To je pravda, všechno je to pravda. A máme tu jeden narrativ, který... vidíte? Dan Held taky narrativuje. Dřív se ty narrativy údajně byly, dneska tady máme jeden a to, že Bitcoin je zlato 2.0. Víceméně jako investiční artikl, který si přidávají navíc ty firmy na ty balance sheety. OK, to s tím bych souhlasil. Ale já si myslím, že postupně musí přijít i ty další narrativy. Jakože medium směny, prostředek směny, to musí postupně přijít, to nemůže zůstat jenom na tomto. I když vlastně by teoreticky mohlo. Pokud se shodneme na tom, že to stačí, tak se dostaneme někam na market cap zlata, bude to stát $500,000 za minci a dobrý. Shodneme se na tom, že si v tom můžeme ukládat hodnotu a vlastně si tím jako ve výsledku nikdy platit nemusí. Ale to by bylo pro mě trochu jako asi zklamání.
Já bych skutečně chtěl, aby to byly peníze, aby to byla měna plnohodnotná, nebo ne měna, aby to byly peníze. A nejenom udržitel hodnoty. Ale ten udržitel hodnoty, to tady má jako Dan pravdu, to je hotový. To je to, kde nám vlastně nikdo nekonkuruje tomu Bitcoinu. Ethereum, všechny ty smart chainy, to jsou jako DeFi věci, možná NFTčka, spoustu jako nějakých smart kontraktů, ale ani po kolena samozřejmě nesahají, co se týče jako udržiteli hodnoty. To vůbec, to jsem tam někde slyším, jakože Ethereum je vlastně, to teďka ten Mark Cuban říkal, že je to dobrý udržitel hodnoty, protože se právě na tom dá, protože je tam jako DeFi a NFTčka. To je za nesmysl. To vůbec jako s žádným udržitelem hodnoty jako... Hoši, nechci, aby to byl hejt na Ethereum, jo, ale Ethereum doteďka nemá jasnou monetární politiku. Nemá stanovený hard cap, dobře. Ale navíc tam budou změny, oni chtějí změny. EIP 1559, zmiňoval jsem několikrát. Projde to? Neprojde to? Vyfakujou je s tím těžaři? Nevíme. Není jasná monetární politika. My nevíme ani, jak dopadne tenhle ten návrh, ta 1559. Ta Ethereum komunita už říká, bude to deflační, budou se pálit fíčka. Jak to můžou s tou jistotou tvrdit, když to neprošlo ještě? To je tam jako návrh a my nevíme, jestli to projde. Druhá věc, velká věc, přechod na Ethereum 2.0. Teď je budou žrat ti ostatní, že jo? Ti supové jako Cardano, Kosmos, protože než to přejde na Ethereum 2.0, tak to budou roky, to jsem tady říkal moc krát, jak tohle to může být dobrý udržitel hodnoty, když tam nemáte tu základní jistotu, že to bude fungovat. To tam není. Není to tam, sorry. A není to hate, já jenom říkám ty fakta. A ty instituce velký, který chcou pevnej, silnej udržitel hodnoty se silnejma, ověřenýma základama, si koupí na prvním místě Bitcoin. Ne jako udržitel hodnoty nekoupí Ethereum. Ethereum budou kupovat klidně taky, věřím tomu, ale spíš jako spekulaci, doplnění portfolia. Ne jako udržitele hodnoty. S tím sem jako nechoďte, to je blbost. To je prostě to, co říkal ten Cuban, to jsem si říkal, že je asi po lobotomii. Jakože tím, že tam jdou spouštět NFTčka, tak je to udržitel hodnoty. Ty vole... Kicom, tady Lukáš Králík by prý uměl vyrobit ten ticker. Super, Luke, tak jestli mi třeba můžeš hodit nějakou zprávu do mailu, jak se třeba domluvíme, ale chtěl bych, aby to vypadalo jako, aby jsme doručovali nějaký profi produkt, žádnou skládačku, co si někdo jako dodělá, ani musí to být pěkný, prostě chtěl bych, ale myslím si, že třeba to zvládneme spolu nějak vymyslet, no. Ahoj, vím, že na tyhle otázky odpovídáš nerad a možná si to už nezříkal, ale co se může stát s cenou Ethera po zavedení Ethereum 2.0? Myslíš, že půjde nahoru? Ano, pokud všechno půjde v pořádku a Ethereum 2.0 bude fungovat a proof of stake pojede jak po másle, tak samozřejmě jako ten ekosystém poroste, bude to skvělý a prostě cena půjde nahoru. Jednoznačně. Já jenom říkám a narážím na to, že všechny tyhle ty věci má Ethereum před sebou. I to, co jsem dneska zmiňoval, ne, možná jsem to nezmiňoval, ale má to před sebou další hard fork, který bude v dubnu. Tady by měl být víceméně bezproblémový, ale ten hard fork se měl dělat v červnu minulého roku. A posunuli to z nějakých technických důvodů a dolezlo to až teďka do dubna 2021. Skoro o rok je to posunutý. Takže prosím, netvrďte mi, že Ethereum 2.0 bude spuštěný jako někdy za těch pár měsíců, co oni uvádí, nebo rok a půl. I ta samotná roadmapa, myslím, mluví o nějakých jako 18 měsících. No to se nestane. Budou minimálně 2 roky, minimálně, spíš 3. A to je právě to, že teď tam přichází ti supové Cardano, Polkadot, kteří to mají hotový a říkají, pojďte k nám, už tam je hotový, nemusíte nic řešit, žádný přechody na nic, to je hotový, pojďte k nám. Takže na to jsem hrozně zvědavý. A za mě z tohohle důvodu je Ethereum špatný udržitel hodnoty, protože my nevíme, jak se bude vyvíjet, to nevíme, to prostě... Zas dostanu mlatu v komentářích, ale já říkám jenom to, co je, to jsou ověřitelné fakta. To, co já tady říkám, to jsou ověřitelné fakta. Ethereum má před sebou velkou zkoušku technickou a bude to trvat. A říkal to i Alex minulý týden, takže tak. Pojďme zpátky na ten článek. Takže ano, máme tu jeden narrativ. Je to přístupnější, jednoduchý na použití, nebo jednoduchost použití. V roce 13-17 bylo těžký koupit si Bitcoin, teď je to jednodušší, PayPal, Robinhood. Jo, přístupnější to je daleko víc burz, je to jednodušší, ale jednoduchý na použití to stále není. Jo. A tady je nějaký zhrnutí, proč teda podle něho přichází bitcoinový supercyklus. Bitcoin byl udělaný pro tento moment,
OK, to je pravda, s tím souhlasím. To, jak se to rozkrylo tím covidem, to, co ty centrální banky dělají, a tak, jak to uviděl najednou vlastně, ne, celý svět asi ne, ale spousta lidí si toho prostě všimla a začala se vzdělávat třeba i jako finančně, tak ano, s tím souhlasím. Je jednodušší mu rozumět a koupit si ho z více míst, s tím bych taky souhlasil. A co se stane, až se vlastně z toho 0,01%, co dneska Bitcoin vlastní, se to stane 1%, ano, to by znamenalo ze 100 násobení té ceny. Co se stane, až všechny ty instituty začnou zaplavovat ty peníze z těch peněz, co jako spravujou, do Bitcoinu? A on tady píše, zřejmě se nebude jednat o výběh z 20 na 100 tisíc, ale mohlo by to být supercyklus z 20 na 1 milion dolarů a potom nějaký menší cykly. Tohle může být finální velký cyklus. This may be one of the final big cycles. Nebo jeden z těch velkých. Budu moc rád, když se budu mýlit. Respektive budu moc rád, když bude mít Dan pravdu. Jsem i na tohleto připravený. Jak s tím naložit? Já mám strategii a něco prodávám, kdyby náhodou Dan neměl pravdu. Já si mimochodem myslím, že Dan nemá pravdu. A opakuju, budu moc rád, když se bude mýlit, když už zůstaneme jenom v bull marketu. Dobře pro mě, protože já budu dostávat čočku, až budem v bear marketu. Já jsem si to koupil, to spadlo. Jo, ale já tady neříkám nic jiného, že jo, než že to spadne. A já si myslím, že to vyroste do nějakých hodnot, dost možná tam prostě potom přijde ETF-ko, 15 000 svíčka nahoru a setnou to dolů a lidi nakonec, se opakuje se to chování, to je, ten trh je psychologie a vůbec to, co tady všechno zmiňuje, je pravda a fundament v jistý okamžik nehraje roli. Ten trh je řízený pocitama, strachem, chamtivostí, tak to je, jo. Takže já s ním nesouhlasím a myslím si, že v jisté fázi dojde jako k vytopování a nevím, kdy to bude. Teď to může spadnout. Zítra to může spadnout na 60 tisících. Může. 80, 100, co já vím, 120, 100. Mou analýzu znáte. Já mám strategii. A teď přichází nějací nováčci a jsou z toho takový jako smutní, jako hej, kicome, my jsme tady úplně noví, ty říkáš, to jsou ty saty a zároveň už tady borcům říkáš, že budeš prodávat. Co, jak s tím máme naložit? Je to úplně jednoduchý. Za prvé, borci, pokud jste tady noví, my jsme tady nějakou dobu a my prostě logicky po cestě budeme brát nějaký profit, protože se i hedžujeme proti tomu, kdyby to spadlo. To je prostě logický a každý by se měl zamyslet nad tím, že Lindsay Lohanová tweetuje o tronu. Jo? Jsou prostě nějaký jako signály o tom, že ten top může přijít zítra. Může. Nemyslím si to, ale může. A co máte dělat vy? Já si myslím, že pořád je nejjednodušší pro toho nováčka prostě přikládat si postupně tou strategií DCA. Prostě kupuju a ono to klidně teďka pojede nahoru, vy budete hrozně rádi, pak se to může sesypat a budete kupovat levnější Bitcoin. Jo? Takže ta rada je pořád stejná, postupný nákupy. A konec konců je tady spousta lidí, který třeba teďka vezme zisky, něco prodá a v tom štosování bude třeba pokračovat. Zase si prostě bude přispořovat, jenom prostě po cestě. Jo? Takže já vím, je to v takovým rozporu. Já tady těm OGs, my nejsme úplně OGs samozřejmě, ale těm lidem z toho minulého cyklu říkáme si opatrně, protože máme tu nějaký signály nějakého jako vrcholu, máme, akorát, že ten signál toho vrcholu tam teďka je a on může být i za měsíc, za dva měsíce a furt tam bude a furt se to nezřítí. Jo. Je těžký teďka o tom jako to nějak trefovat, to nejde trefit, to prostě do léta to může být za 100, a pak během léta to může udělat 200, nikdo nebude vědět, jak je to možný. Nakonec prostě jsou názory nebo pohledy na to, že Čeněk si myslí něco podobného a říká, že je prostě reálný, že třeba, že už, on říkal něco takového, že by to už letos mohlo stát milion, že si myslí, milion dolarů. Neříkal to někde? Napište mi do chatu. Jo, říkal to. Jako, za mě spíš ne, ale můžu to vyloučit? Ne. Rozhodně tady z něho nebudu dělat prostě blbce, rozhodně ne, protože není. A může mít pravdu. Může. Může se stát, že na Vánoce tady uvidíme prostě jako Bitcoin za milion. Myslím, to by bylo odsud 20krát. Může se něco takového stát? Může. Myslím si, že se to stane? Ne. Myslím si, že lidský chování
v některých ohledech se prostě opakuje a lidi dělají stejné chyby a zase tam lidi nahrnou prostě, vezmou si ty vole 10 hypoték a prodají prostě psa, ledvinu, děcka a koupí si bitcoin, že jo, protože prostě už to jde jenom nahoru. Jako, dívejte se, já jsem si něco takového myslel i o té Tesla, Tesla jde pořád nahoru, pořád jde a může se někdy zřítit, může, ale já zase jsem říkal, že je to bublina, už to stálo asi 4x míň, takže udělejte si závěr sami. Co s tím máte dělat? Mít strategii, to je nejjednodušší. Já mám strategii, po cestě něco vezmu, budu spokojený. Vždycky budu vědět, že když to přeleze i 200 tisíc nebo 220, tak mně pořád zůstává 60%, proto ta moje strategie je poměrně konzervativní, zůstane 60%. A jestli pak bude mít Dunhill pravdu, nebo Čeněk z Týblo budou mít pravdu, jde to na milion, já budu jenom rád. A po cestě třeba ještě někde tam ztratím, zase něco si vezmu do fiatu, pak už si nechám bitcoin, pak už se s tím, pak už dojde k hyperbitcoinizaci, bude se všechno všude platit bitcoinem, to je právě to. Bude se všechno teďka už od teďka platit všude bitcoinem, dochází k hyperbitcoinizaci? Ne. To není připravený na masovou adopci, není. Pane bože, tady je spousta lidí, co do teďka má problém udělat transakci, bojí se, mám použít jedničkovou adresu, trojkovou, CBC1, jak funguje Segwit. To není ve fázi pro masovou adepci, není, není. To je ve fázi investičního, do jisté míry pro někoho spekulativního artiklu, tam to je, jo. Lightning, já tady budu muset udělat nějaký video na Lightning, když vidím, že spousta z vás už to umí a používá to, skvělý. Je to připravený pro masovou adopci? Ne, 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 ne. Kapacita na těch kanálech je malá, rozjet to je náročný, takže přichází supercyklus a hyperbitcoinizace, nemyslím si. Ale opakuju, pokud se to stane, pokud to prostě pojede, tak já tady řeknu, skvělý, milil jsem se a budu jenom rád, fakt. Protože bear market není nic hezkýho, spousta lidí v něm byla a není to nic hezkýho. Trvá to dlouho a je to nepříjemný. A bohužel je tady spousta lidí, která ho ještě nezažila a neví, do čeho jde. Myslí si, to bude v pohodě, propadne se to, ale tak já budu v klidu. Tak prostě budu držet, že pak to vyleze nahoru. Jo, ale budou na vás vyskakovat všechny ty nejhorší zprávy. USA to zakáže, tady máme nejhorší zákon v Evropské unii, položíme to, Indie to zakáže, spirála smrti, pak si zažijete ty strachy a pak nebudete tak v pohodě, věřte mi, nebude to, já už tam za sebou, takže si myslím, že my jsme trošku zocelení, jsme veteráni, já jsem teda veterán z jednoho bear marketu, ale aspoň z jednoho, než z žádného, že jo, takže tak. Těžké 3 roky života v bear marketě, píše Kryptofan. Je to tak. To by mě zajímalo, kdo by chtěl moji ledvinu. Na zdraví, přátelé. Alex SXXX poslal 200 kiky, co mě pustí tam ten Muskův tweet. Bitcoin Explain má to 3 minuty. Já jsem ho tady pouštěl v nějakém videu. Já vím, co to je, já bych mohl stát jako strike za přebírání cizího kontentu, jestli tam nemají nějaký náhodou jako IDčko. To je to, jak se potkají taky ti prehistorici, že jo, a on mu vysvětluje, že si to vezme za to zlato. A to je vlastně jako parafráze na ten Bitcoin, to jsem tady pouštěl. Příteli, pusť tam ten sestřih výročí, to, co si kolega zaslouží, co stvořili, to pár minut, dej to live. Pavle, zaslouží, ale s dovolením, každý si to může pustit u mě na kanálu, nebudem si to pouštět live. Myslím si, že většina lidí už to viděla a já Bundovi moc děkuju a Bundovi jsem slíbil burger, až pojedu do Šumperka. Bundo, seš tady, že jo? Seš fakt ze Šumperka, pamatuju si to dobře. Burgeranu máte dobrou, takže možná přijedu. Ale není to tak daleko, takže byli jsme tam s manželkou, když jsme kupovali kočárek. Brali jsme ho tam od nějaké paní, co ho prodávala, ono není moc kočárku pro dvojčata, takže tak. Bundo, odkud seš? Chceš si Šumperka? Sem. Tak jo, už to chápu. Takže, hele, udělal bych možná potom něco, to, co dělal Standa, že objížděl třeba ty města tak a vždycky si dal s těma fanouškama tam pivko, burgera, takže až se jednou zbavíme té korony, tak něco takového třeba udělám. A ten Šumperk zrovna se jako docela nabízí. Ten je kousek tady odsud, že jo, já jsem tam měl několikrát, myslím, že jsem tam jezdil na tábor do Sobotína, dělal vedoucího. Na filmových táborech. Děti si tam strkali v flétnu kameru. To je boží, že pár lidí tohle už nebude znát, protože to je skoro takový boomerovský fórek, že jo. Můžem ti připravit ten tikinátor.
Hoši, jestli jste někdo schopni to stvořit, pošlete mi nějaký návrh nebo nějaký poznámky k tomu do mailu a domluvíme se, jo? Bylo by super, kdyby něco takového jsme jako udělali. Já jsem z Prostějova. Tady se někdo ptá. V skutku. Šíza posílá. Šeza. Asi. Šeza se to čte, že? No přátelé, blíží se konec, ale vy jste nedali lajky. A když nedáte lajky, tak já z vás udělám svoje Jaffy. Doufám, že to funguje. Funguje to? Já to tady teď neslyším, já tady nemám monitor sám na sebe. Ale mělo by to fungovat, no. Zajdem na pivo do Moravy. Každý víkend kalba. Můžeme, to je, no. Jestli Morava odpruží jako to... Jestli Morava odpruží tu koronu, že jo? To je tady diskotéka, kousek. Jo, a to je otázka, jestli ona to přežije, že jo? Funguje, máš like, super. A... Takže jsem probral asi všechno, co jsem chtěl probrat, přátelé. Jenom to zhrnu. NFTčka, i když jim nerozumím, tak se o nich teďka bude hodně mluvit a já pořád budu dělat ve videu. Já jsem blbý, já jsem boomer, já tomu nerozumím. Další věc. Ethereum Killers přichází ke slovu jednoznačně, protože Ethereum má prostě problémy s poplatkama. Čekám na hejt v komentářích, ale je mi to uprdele. A protože je to pravda. Protože je to pravda. Neškáluje to. A mimochodem, abych si ještě zahradil trošku do Ethera. Ta škálovací debata u toho Etherea se vede úplně stejně dlouhou dobu. Tam byl problém už s těma CryptoKitties. Už v tom roce 17-18 se to řešilo, že je to problém. A za těch pár let se to moc neposunulo teda. Sorry kluci, je to tak? Prostě Ethereum neškáluje. A je to, tak jak to tady říkal posledně ten Alex Pilař, že teď budou prostě přesouvat tu obludu, to Ethereum, jakože je to velký, jakože to, že teď se budou snažit jako to vyřešit, jo. Mimochodem, co se týče toho škálování na Ethereum, tady se několik měsíců už mluví o druhých vrstvách. Já nevidím nic z těch jako major projektů, že by to používalo. Možná Loopring, ale toho já zase moc jako nevidím, ale moc to jako nejede. Já jsem se díval, že jsem tam někdo na to jako držkuje a jeden týpek, nebudu jmenovat, z Ethereum Community, jo, funguje, druhá vrstva, Loopring, ale to není jako, to není v mainstreamu, no, to prostě. Nebo jako mainstreamoví uživatelé Ethera to neumí používat, jo. Takže NFTčka, Ethereum Killers přichází ke slovu, supercyklus za mě nebude, nemyslím si, ale zase nechci být takovej medvěd, když bych teďka říkal, že to jako zřítí, jo. Já si pořád myslím, že tu stovečku dáme. Dáme ji tady v tomhletom cyklu. Myslím si, že jo. Ale samozřejmě můžu se mýlit. Dominik říkal, že to cítí jako, že jsme někde kolem vrcholu. A my může být kolem vrcholu třeba půl roku, jo. A kde budeme na Vánoce? To právě nevím, přátelé. To je totiž strašně dobrá otázka, no. To tady byla. 2300 lidí, to je docela fajn, to moc lidí neodpadlo. Já vím, že dneska bylo takový jako ode mě otravný, že jsem pořád četl ty donaty, ale zase jako mě je blbý, když to ti lidi pošlou, to nepřečíst, protože hej, dávají mi svoje peníze, tak za to aspoň něco musí dostat. Mobilní režisér CZ posílá 100. Ahojky, co mě, díky moc za tvou práci, hodně lidem otvíráš oči, že jde zvýšit životní úroveň jinak než makat 12 hodin denně. A jako kolega z videooboru musím pochválit technickou úroveň, máš to vymazlený, děkuju. Děkuju. Tom poslal 20 korun, nabízím ledvinu za nějaké kaury. Pavol Polok 50 korun, Ethereum nás zklame jako předtím. OGs vědí, že to zas bude fail. I agree. Třeba ne. Já zase nechci být takový škarohlíd, ale ty věci trvají fakt dlouho. A já vím, kdo tady je z toho roku 17, tak ví, že se ta škálovací debata vedla během těch. Vyšli CryptoKitties a to nestíhalo dělat nic. To bylo úplně v prdeli. Bylo to úplně zasekaný. Ale asi se to teda někam posunulo, protože mezi tím jako ty DeFi služby, těch tam je dneska docela dost. Tak odpovídají tomu ty poplatky, ale když si vezmu, kolik tam toho jede, tak ty poplatky zase jako nejsou tak strašný. Mohlo to být ještě horší. Jo. Představte si, kdyby se tam teďka nahrnula, by byla hyper-ethereumizace a nahrnou se tam všichni lidi světa, začnou to používat a budou tam poplatky 500 dolarů za swap, jo, to je samozřejmě nepoužitelný. Takže tak, ještě se díváme, jestli jsou tady nějaké otázky. Co si myslíš o privacy coinech jako Zcash, Monero, Dash?
Z těchto třech bych si vybral vždycky asi jako Monero. Děkuju za donate. Za $45, děkuju. Dneska tam mě teda, přátelé, nešetříte. Děkuju. Co si myslíš o privacy coinech? Jo, z těchto třech Zcash, Monero, Dash bych si vždycky vybral spíš asi jako Monero. Ale říkal jsem tady mockrát, budou mít teďka asi to těžký s regulátorem, protože burzy je často delistujou, mají z toho strach to tam držet. Já bych Monero držel jenom v okamžiku, kdybych ho chtěl na něco použít. A já ho na nic asi nepotřebuju, mně stačí jako Bitcoin, takže hodlovat Monero nevím. Tady se někdo ptá na to samý, jaký je tvůj názor na Monero. Technologicky myslím, že to vyspělý, nebo je to jeden z altcoinů, který mě tady lidi žádají, že ten bych ještě pokryt měl a já s tím jako do jisté míry souhlasím. Je to Monero je podle mě taková ukázka toho, co by jednou nakonec teda mohl být Bitcoin a mít anonymitu. Nevím, jestli ta technologie toho Monero je nějakým způsobem nasaditelná na Bitcoin, spíš bych řekl, že ne, ale já si myslím, že dobře, že tu Monero je, že ukazuje, že ta cesta tu je taky pro absolutní anonymitu, ale co se týče jako nějaké, jestli to držet a snažit se na to spekulovat, že to bude stát hodně peněz, tam bych byl jako opatrnej, nevím, no. Měl bys být více kritický vůči Kryptomatesovi. Je to přeci jen populistický kanál zrozený z bull marketu. Názor od staršího diváka. Já vlastně nechci být kritický ať si každej tvoří content, jaký uzná za vhodný, a já vlastně tu konkurenci moc ani nesleduju, jo. Prostě každý jak si vybere. Každý jsme dospělí, máme svoje názory. Někdo chce sledovat spíš jako traderský obsah, tak sleduje Kubu Kralovanskýho. Já jsem nikdy neměl jako potřebu asi se do nikoho osobně jako pouštět, protože proč? A navíc já ten obsah ani neznám těch kluků. Já to fakt jako moc nesleduju. Já sleduju hodně zahraniční kanály a čtu zahraniční jako anglický Twitter a nevím, proč jsi tak jako kritický. Mně přijde, že Kryptomatez má dobrý content. Já vím, že pár lidí asi štve ten Celsius. Já moc taky nevím, kde se na tom Celsiu berou ty procenta, co to jako dává. Nevím, každý si to vyhodnotí. Ano, ale pravda je, že se nám teda někdo ozve s tím, že je na tom Change Investu, nebo jak se to jmenuje, nebo Invest, já nevím, co to je, Change Investu, že z toho nemůže vybrat altcoiny. Tak na to pozor, přátelé, tam skutečně prej z toho Change Investu jde vybrat jenom Bitcoin a Ethereum, ale já nemám zkušenost, já to nepoužívám, jo. Nemám potřebu, jako já si myslím, že to je dobrý týpek, který prostě taky dělá prostě obsah o kryptoměnách, takže tomu spíš jako fandím. Jestli bych měl, nevím, kvůli čemu bych měl být jako víc jako kritický, nevím. Hlavně jako já nejsem žádnej pan učitel nebo nějaký pan táta kryptoměnových kanálů, prostě to je ten internet je svobodný, a si vlastně každý říká, co chce, ale pořád platí to, že když je někdo pozve na stream, tak já ho můžu odmítnout, jsem chtěl jenom říct, jo. A stejně tak hosty já na svůj kanál vybírám já. Pak musím samozřejmě doufat, že přijmou to pozvání, jo. Ale no nic, nebudu to rozmazávat. Bude někdy host na streamu Ludvík Turek? Je to možný, často si o něho píšete, ale není to úplně v tom mým seznamu toho, koho bych tady chtěl, řekněme, není úplně jako nahoře. Jsou tady hosti, kteří bych chtěl, aby tady byli dřív. Super práce, díky, když jsi takový pivař, co nějaký bitcoinový otvírák do e-shopu. Nevylučuju to, ale přijdou mi tyhle ty věci. Často jsou, nevím, otvírák na pivko. To mě vždycky přijde, že už každý doma jako má. Mně to přijde z takové té kategorie těch jako reklamních produktů. Já nechci úplně produkovat jako reklamní produkty. Jo. Jakože třeba ten polštářek bitcoinový jako vyložen jako pěkná věc, nebo ty hrnky, nebo ty espresso hrnečky, to nejsou jako reklamní věc. Jako ten otvírák mně přijde, že takový jako reklamní. No. Jediné, co mi tak dává smysl, je třeba takový ten žetonek do košíku, že byste si tam dávali bitcoin. To mně přijde jako docela dobrý. To možná bude, ale taky. Tom, 50 korun, Kicomet, a teď vážně, díky a za ten tvůj YouTube, díky němu jsem se konečně k tomu Bitcoinu rozhoupal. Nečetl jsem to už, no to je dneska tady tak hodně.
Karl, přesto prodáváš Bitcoin zpátky do fiatu, díky moc. By the way, můj první donate za mých 21 let života a rok a půl sledování tebe. Tak si toho váš. OK, děkuju. Měním to, prodávám na Coinbase Pro. Jsem tam tak historicky zvyklý, rozhraní mi vyhovuje, poplatky nízky. Já jsem tam spokojený, borci. Já jsem tam spokojený, fakt. Jako, jsem tam někdo si spekuje, jsem tam někdo držkuje na to, že to padá, ale já když mám udělaný order a spadne mi to, tak ten order se stejně na pozadí provede. On totiž vypadne jenom ten front end, jo? A ty back endy jedou. Takže dobrý je mít prostě nelíst na Coinbase ty vole zrno, když to pumpuje o 3000. To se sem tam stane, že to spadne. Teďka spadla Binance, jo? Padají i jiný burzy. Ty, co nemají likviditu a mají malý objemy, tak nepadají logicky, že jo? Ahoj, prosím o doporučení stránky, abych mohl nastavit trvalý příkaz na nákup Bitcoinu a mě se budou posílat rovnou na hardwareovou peněženku. Vše nejlepší kanálu jen tak dál. Hele, myslím si, že to umí... To byl ten... Volá ta služba, já tady nejde do toho, mi člověče. Ten automatický nákup. Automatický nákupy umí DCA bot, DCA bot, co dělá jeden z mých patronů, Michal Straka, pokud to říkám správně. A ten umí automaticky nakupovat, ale tam si musíš napřed poslat peníze na burzu a ten robot pak automaticky nakupuje na burze. A tady ty automatizované převody umí Simplecoin, že na Simplecoin pošleš trvalák a on převádí a posílá ti to rovnou zpátky. Hoši a děvčata, tam se ale nevyplatí teďka jedna věc, protože poplatky na Bitcoinu jsou docela velký a vy když posíláte poměrně třeba malou sumu, tak třeba Simplecoin tomu prostě musí přihodit ten poplatek a najednou tam vychází úplně nesmyslný kurz a je to drahý. Mně přijde, a teď jsme se o tom bavili i s Dominikem na Clubhouse, budu teďka dělat ďáblový advokáta, jak on to rád říká, mně přijde lepší nakoupit za nějakou malou sumu a aspoň dočasně to nechat na té burze. A až toho mám trošku víc, třeba za 5000 nebo za 10000, tak převádím k sobě, abych ušetřil na poplatcích. Vím, není to úplně čistá bitcoinerská rada, ale nechcete za každou stovku nebo tisícovku, za kterou nakupujete, platit prostě poplatky. To smysl nedává. Já doporučuji vybrat si nějakou stabilní velkou burzu, kde to chvilku můžete držet, ne jenom nutnou dobu, nakoupit, nechat to tam třeba měsíc, dva měsíce a až je to větší suma, tak převíst k sobě, abyste ušetřili na poplatcích. Na Coinbase se dá nastavit order, ale jenom v té pro verzi, takže pro.coinbase.com, to je regulární burza, mám na to video, je to myslím číslo 34, jak ušetřit při nákupu kryptoměn, tam je to popsaný. To rozhraní se trošku změnilo, tam je popsaný i postup z Revolutu, trošku je to změněný, ale asi na to přijdete. Možná udělám nějakou obnovu toho videa, protože lidi se na to hodně ptají a pořád to řešíme s klukama do kolečka, takže zřejmě udělám update na tohleto řešení, protože je to moje primární cesta, kterou já používám, takže na to asi natočím. Co vyzvat na stream Alenu Schillerovou? Ne, nemám zájem, nemám zájem vůbec se s ním bavit. Kdybych bral někoho jiného, tak vezmu jako regulárního ekonoma. Bude tady zřejmě, snad se povede, Tomáš Sedláček, ekonom, já jsem podíval, jestli je všechno v pořádku doma. Jo, všechno v pořádku snad. Kde jsem skončil? Ježíš, kde jsem skončil, přátelé? Připomeňte mi prosím, kde jsem skončil. Sedláček, promiňte, ano. Tomáš Sedláček? Snad? Všechno klapne? 28. března? Už to vidím, děkuju kluci, děkuju a děvčata. 28. března Tomáš Sedláček, tak to by mohla být zajímavá debata, protože on je spíš fanoušek, řekněme, eura a fiatu. Nevím, jak se na to mám připravit, protože jsem jako, co se týče ekonomie, samozřejmě úplně gumovej, nebo něco jsem se po cestě naučil od výborných ekonomů Josefa Tětka a Dominika Stroukala a Juraje Karpiše, něco jsem, ledas, co jsem pochytil, ale je jasný, že když on začne vytahovat na mě nějaký argumenty, tak já budu v prdeli, že jo, to všichni jako cítíme. Takže uvidíme, no, jak to dopadne. A možná to by bylo taky zajímavé uspořádat nějakou debatu jako ekonomů, typu jako fakt jako Stroukal Sedláček, to jak tady píše Simon, ale já to zase nejsem schopen jako zmoderovat, protože oni se často rádi pouští do těch ekonomických pojmů, tak možná bych je musel jenom vracet zpátky, aby byli jako srozumitelnější, nevím, no to... No, To jsem odpověděl všechno, to jsem taky odpověděl.
Ahoj, myslíš, že se dožiješ toho, že budeš Bitcoinem platit a reálně ho používat místo fiat peněz, nebo je to pro tebe spíš investice? Myslím, že se toho dožiju. Ok, nejsem tak starý ještě. Kolik mi je? 35 mi je, ty vole, jsem úplně blbej. 35, v dubnu mi bude 36, myslím, že se toho v pohodě dožiju. Jako, to je v podstatě, tohle je v řádu jako let, jo. Konec konců já už tím jako jsem tam někde platím, samozřejmě v malé míře, ale už tím teďka platím, jo. Rád používám na Bitrefilu, používám Satoshi. Hele, mám takové, to je taková zajímavá věc. Já raději jako nemám problém s utrácením jako Satoshi, který jedou na Lightningu. Tam nemám takovou touhu to hodlit, jako spíš to utratit, jo. Protože i z toho důvodu, že na té Blue Walletce ty Satoshi na tom Lightningu si říkám, je to taková trošku pořád jako beta verze, nevím, jak moc je to bezpečný, takže nechci v té peněžence vlastně mít moc peněz, takže všechno, co mám na Lightningu, tak utrácím. A doporučuji, když půjdete na Bitrefill, bitrefill.com, tak jsou tam kupony na Alzu, Zalando, Mall a můžete si koupit vždycky kupon a ten potom vlastně uplatníte v tom shopu. Takže a na bitvoucher.cz bývají a vouchery na rohlík. Je to tam? Jsou vyprodané teďka, ale bývají tam. Hodím vám link. Takže tam za Satoshi můžete nakoupit poukázku na rohlík a pak si koupit potraviny. Takže já do jisté míry už to fakt používám. Jako, bylo mi vyčítáno, že to vlastně málo používám, málo utrácím, ale já už jsem teďka naštěstí v té fázi, kdy už to máte jako 5x, 10x zhodnocený, tak to sem tam utratíte docela rádi. A opakuju, že mi to přijde příjemnější právě z té lightningové voletky, kde je to takový jako rychlý, jednoduchý, nic neřešíte, naskenujete, pošlete. To mám takový jako, to jsou taky ty penízky ve vrecku. Ještě jedna věc, přátelé, než se rozloučíme, chtěl bych vědět, jestli vám vadí ten chat v obraze, tak jak tady vpravo vlastně jede, tak byly takový návrhy ho odstranit, že tam není potřeba, že si to stejně čtete jako v té aplikaci YouTube, ale já vím, že sem tam se někdo dívá třeba na televizi a ten chat v obraze mu tam jako nevadí, nebo respektive má ho tam rád, takže já dávám teďka tady ten dotazníček, ten straw poll, zkusím ho připnout a nemůžu ho chytit. Připnul jsem ho? Jo, připnul. Tak, výborně. Hlasujte prosím v té anketě, co jsem teďka připnul, na tom stropolu. Zajímá mě, jestli ten chat, jestli se shodneme na tom, že ho odstraníme, nebo jestli ho do budoucna spíš jako v obraze zachováme. Ale píší lidi, že se koukají na televizi a že to tam mají rádi, takže... Dáme results, kolik vás hlasovalo, jsem zvědavej. Dobře, 80% pro nechat. OK, budu respektovat vaše přání. No já bych stejně jako rozhodoval podle sebe, že jo, ale je mi jasný, že, respektive z důvodu, taky, jsem to řekl blbě, ale nechám si poradit od komunity. Kdyby ten chat byl fakt blbej a na hovno, tak už jsem ho dávno odstranil, zajímalo mě, jak to jako vnímáte vy. Jo, 80% pro nechat v obraze. Dobře, chat necháváme v obraze. Omlouvám se všem 20%, u kterých jako nevyslyšíme jejich přání, snad to není takovej pain. Přesně tak, koukám na záznamy na TV. OK. Slyším vás, přátelé, dobře. Takže podívám se, jestli je tam ještě, už trošku přetahujem, podívám se, jestli tam je nějaká zajímavá otázka. Řekněme, dáme poslední otázku, jo? Tady jsou dvě otázky, na které odpovím dohromady. Ahoj, mohl by ses trochu více rozpovídat o exit strategiích u Cardana, Dotu, Linku, do Bitcoinu? A Tomáš Hrabovský se ještě ptá, ve své exit strategii počítáš čistě s Bitcoinem plus alty zvlášť, nebo celé portfolio dohromady převedené do Bitcoinu? Díky. Dobrý otázky. Já počítám vlastně jenom s prodejem Bitcoinu, to je zajímavý. A mezi tím tam mám ty alty, který jako přelívám do toho Bitcoinu. A s nima jak kdyby vůbec nepočítám. A ten ideální scénář je, že já prodám něco z Bitcoinu do fiatu a pomocí těch altů si jako doštosuju tu svou bitcoinovou pozici. Takže ten ideální scénář je, že vlastně budu mít stejný počet Bitcoinu, jako jsem měl na začátku i po tom, co jsem nějaký prodal. Doufám, že je to dostatečně srozumitelný. A jaká je ta strategie pro ty alty?
Dělám to tak, že teď, když mám pocit, že něco pumpuje jako hodně, tak to trošku setnu. Jo? Teď vyletěla zase polka už po druhé. Už jednou jsem z ní bral 15% a nikam si to moc odříznu z ní 15%. A teď zase vypumpuje a zase jsem z ní vzal 15%. Jo? Není to z toho celku předtím, ale zase prostě po 15%. Taky, Cardano, něco jsem setnul. Jo? A takhle to budu dělat a možná potom ještě ke konci to bude ještě šílenější. Říkáte si, možná se připravuješ o nějaký gainy. Co když to ke konci toho cyklu vypumpuje úplně nesmyslně? Jo, jenže to já nevím, kdy je. To může být zítra. Zítra se Bitcoin rozhodne, že skolabuje a je po altech. Jo? A ty alty půjdou minus 98%, minus 94%. Takže si takhle na klid jedu, ale ano, pravda je, že někdy třeba ke konci ještě budu nechávat na nějaké jako divočení a pak setnu třeba víc do Bitcoinu, protože ty altcoiny zvlášť ke konci toho cyklu už dělají úplně nesmysly, tak jak na ně naskakuje prostě retail. Jo? Takže tak. Ale když s tím na začátku počítám, nebo když počítám ty odprodeje, když vždycky říkám, že beru 4%, tak beru 4% z Bitcoinu a vůbec do toho nepočítám alty. Vůbec se na nějak kdyby nedívám. Ty jedu v takové samostatné strategii, tak jak se jako ty alty vyspí. Říkám, vypumpovala polka, setnul se mi. Takže tak. Přátelé, díky moc za sledování, díky moc, že jsme tady dneska na narozeniny Bitcoinového kanálu byli společně. Bylo nás tady přes 2000, nádherná účast. Omlouvám se všem, kteří se dívali ze záznamu a ano, dost jsem jako četl donaty a tady vidím, že ještě Terila poslala 555 korun, děkuju moc, Oldřich Sova stovku, žena mi říká, že ti mám poslat peníze, když máš ty narosky. Já nemám narosky, přátelé, kanál má narosky, to je důležitější. A hele, děkuju moc za podporu, moc si toho vážím, jsme tady spolu 2 roky a myslím si, že ještě pár let tady spolu určitě budem. Já bych určitě chtěl tenhle ten kanál dokopat minimálně. Nevím, jak dlouho bude existovat, nevím, jak se nám bude dařit, to samozřejmě těžko říct, ale minimálně do dalšího půlení, aby jsme zase udělali takový jako famózní půlící, s kterým tady byl takový malej Silvestr. Doufám, že všechno bude klapat tak, jak má a to půlení tady bude a co bude dál, já nevím. Já nerad úplně dělám takový výhledy na tak strašně dlouhou dobu, ale to půlení je až za 3 roky, takže myslím, že ty 3 roky se mě hned tak nezbavíte. Díky moc všem, díky moc, že mě podporujete, díky, že píšete do chatu, díky, že posíláte donaty, děkuju všem patronům, děkuju svému tajemnému dárci, děkuju Lukáši Uhlířovi, nechci na někoho zapomenout, takže nebudu všechny vyjmenovávat, ale moderátoři na Discordu dělají skvělou práci, nemusím se o ten Discord vůbec starat, jsou skvělí, sami mají iniciativu, že chodí pomáhat lidem na Clubhouse, já se tam sem tam taky zjevuju, sem tam přijďte na Clubhouse, nezaručuju, že tam budu, sem tam býváme v hospodě, hele, baví mě to, je to nejlepší práce, co jsem kdy dělal. Mějte se krásně, pamatujte si, že peníze nejsou všechno. Čau.